Tak já myslím, že teda můžeme začít, už je podle mých hodinek, už bychom mohli začít. Tak dobře, takže dneska nás teda čeká druhá přednáška cyklu Principy kvantové fyziky a dneska bych chtěl být trošku techničtější než minule. Minule jsme si tak nějak ve všeobecnosti zavedli stavový prostor kvantových systémů, který, jak se ukázalo, byl vektorový prostor, konkrétně Hilbertův prostor, a z toho vyplývaly, nebo z toho jsme viděli, že vyplývají všechny možné zázraky a divy, jako superpozice, interference a podobně. Ale dneska bych se rád dostal až k tomu, jak ta kvantová fyzika může získávat své predikce, jakým způsobem může předvídat určité výsledky experimentů a tak dále. Takže za tímto účelem tady občas budeme nuceni se i uchýlit k nějakému menšímu výpočtu, tak snad vás nějak příliš neznechutím. Já bych tady na úvod řekl, o co nám vlastně v kvantové mechanice jde, co vlastně chceme vysvětlit. Tak chceme primárně vlastně vysvětlit, možná, že historicky to tak bylo ještě primárnější důvod, o co šlo, vysvětlit diskrétní spektra vázaných kvantových systémů. Už někdy od počátku 19. století, jestli já možná tady ještě tohleto trošičku stlumím, jo, jestli můžu takhle, a jo, a teď tapem, jo, děkuju. Že již někdy od počátku 19. století bylo známo, že kvantové, že atomy, nebo vlastně substance, látky, mají diskrétní spektra. Prostě tato spektra byla skutečně pozorována v experimentech a lidé si příliš nevěděli rady s tím, čím je to způsobeno. Dokonce v roce 1888 tento muž Johann Balmer, švýcarský matematik, odvodil, nebo spíš nalezl pohledem na to čárové spektrum jakousi empirickou formuli. To se jedná teda o čárové spektrum vodíku. A on zjistil, že určitá sekvence čar v tom vodíku je popsána takovouto jednoduchou formulí, kde teda lambda je vlnová délka té čáry, r je jakási konstanta, které se později začalo říkat Rydbergova konstanta, a teď to číslo n je prostě přirozené číslo od 3 výš. Tak teď si představte, že samozřejmě záření, které vlastně jako tady je pozorováno, ty čáry, to vlastně je pozorováno v zahřáté trubici. Jo? Představte si, že máte plyn ve nějaké, dejme tomu, výbojové trubici a teďka z toho vylejzá tady toto diskrétní spektrum a zjistí se, že prostě je to popsatelný takovouhle formulí. To je něco jako velmi podivuhodného, protože že jo, pokud si představuju jako systém při nějaké teplotě, tak tam to všechno prostě neuspořádaně lítá nějak jako, a teď najednou z toho leze takovejhle matematický zákon. To já bych se teda začal skoro bát. Oni se asi taky trošku začali bát. O něco později, o pár let, o 3 roky, myslím později, ano, Johannes Rydberg tuhle formuli ještě zobecnil, takže tady už to jako ukazuju na modelu, který všichni poznáváte. On tam vlastně to zobecnil tak, že zavedl do toho vlastně všechny ty známé série emisních čar v atomu vodíku. Takže ta formulka v plné obecnosti vypadá takto. Jo, a jde nám teď o to, aby kvantová mechanika dokázala takováto diskrétní, čili nespojitá čarová spektra vysvětlit. Tady jen tak pro zajímavost ukazuju sluneční spektrum ve viditelné oblasti, to je kompletní sluneční spektrum, takhle prostě jdu od červený až po fialovou. A tady vidíte množství čar, a to jsou právě absorpční čáry nejrůznějších prvků, které se nacházejí ve vnějších vrstvách, že jo, slunečních, takže vlastně to záření, jak prochází těmito vrstvami, tak je tam selektivně na těchto vlnových délkách vychytáváno. Jo? Takže tady se ty čáry naopak projevují jako absorpční čáry, jako ty tmavé čáry. Ale je to pořád ten samý jev, a sice jaksi manifestace toho, že ty objekty, jak my víme, že jsou kvantové, že jo, ty, co jsou ty atomy, molekuly, že mají zkrátka diskrétní neboli čarová spektra. Tak o to nám jde toto vysvětlit. Jako první se o to pokusila takzvaná stará kvantová teorie, kterou vy pravděpodobně i znáte částečně třeba ze střední školy, protože to je ten
oslavovaný a velmi dobře známý Bohrův model atomu. Jo? Jako první se prostě pokusil jak si tento problém diskrétních čar ve spektru atakovat Niels Bohr v roce 1913 a vlastně dneska se to jaksi poněkud ve zkratce učí jako Bohrův model atomu, že učí se to jenom jako pro atom vodíku samozřejmě, ale ty jeho práce, to bylo zase jako série prací, které prostě publikoval mezi roky 1913 a 1914, zase velmi rozsáhlá série. Dokonce prostě podává jakousi teorii i molekul a tak dále, jo? Čili nebo i složitějších atomů, i molekul. Nutno hned od začátku říct, že ta teorie je nesprávná. Jo? Tak jak se ji učí studenti na středních školách, tak oni si většinou myslejí, že prostě Bohrův model atomu je správně, že to je ta správná teorie atomů, ale ta teorie není správná. Jo? Správně je až kvantová mechanika, která přišla o dalších 13 let později. Jo? Tohle to byl první pokus to se s tím nějak vypořádat. A Bohr jak si předpokládal, jako dneska se to takhle vykládá, že moment hybnosti, čili že jo, jakýsi prostě rotační moment, orbitální rotační moment elektronu v tom atomu, dejme tomu teda v atomu vodíku, že nabývá celočíselných násobků Planckovy konstanty, protože Planckova konstanta, jak víme z minula, má jednotku akce, energie krát čas, ale ona má taky jednotku momentu hybnosti. Takže Bohr prostě předpokládal, že Planckova konstanta nabývá celočíselných hodnot Planckovy konstanty. Od jedné, prostě ten násobek je od jedné dál. Jo? Ale to už je chyba hned. Tady už můžeme hned v tomhle prvním předpokladu identifikovat chybu, protože samozřejmě, když si představujete, jak ten vodík teda jak ten elektron lítá kolem toho jádra, kolem toho protonu, tak on musí mít nějaký nenulový moment hybnosti. Takže opravdu tady to n jde od jedný, ale my víme, že dneska víme, že z kvantového řešení vodíku, že jsou ve vodíku takzvané S stavy, že jo, to jsou stavy, kde ten orbitální moment hybnosti je nulový. Jo? Ten vodík nemá žádný orbitální moment hybnosti. Takže vlastně tohle n by mělo jít od nuly, ale to by prostě nefungovala ta teorie. Já teda tu teorii teďka tady pomlouvám takhle, ale ona je ve skutečnosti neskutečně úspěšná. Jako na to teda, že je nesprávná, tak úplně dokonale úspěšná, ale dává prostě spousty velmi dobrých odhadů a byla to určitě jako otevření dveří do toho kvantového světa, jako do toho skutečně kvantového světa vázaných kvantových objektů. Tak jenom tak ve zkratce to, co vy znáte, jako zřejmě z různých prostě už dalších jiných přednášek a ze školy. Když vám řeknu, že elektron ve vodíku teda lítá po kruhové trajektorii, tak si to budeme představovat a že teda vlastně ta trajektorie je udržována v rovnováze, že jo, rovnováhou dostředivé a odstředivé síly, že jo. Takže to je vlastně tahleta rovnice, tak tahleta rovnice dává do vztahu poloměr té kružnice a rychlost, kterou na ní ten elektron obíhá. No a jestliže já teď zavedu předpoklad, že moment hybnosti, což je m krát, to je hmotnost krát rychlost, krát ten poloměr, je roven celočíselnému násobku Planckovy konstanty, tak samozřejmě vypočítám z této rovnice oboje, to jest vypočítám jak poloměr, tak rychlost. A vyjdou nám fantastické vztahy právě, který do dneška používáme a je důležitý tyhle vztahy umět, protože kvantová mechanika s nima pracuje. Zaprvé nám to dává odhad rychlosti elektronu na těch jednotlivých orbitách. Ukazuje se, že to je takzvaná konstanta jemné struktury, což je 1 lomeno 137, to je bezrozměrná konstanta, krát rychlost světla lomeno n. Čili na nejnižší bohrovské orbitě, kdy n je rovno 1, tak ta rychlost je c lomeno 137, což je méně než 1% rychlosti světla. Tak není to tak moc, jo, ale zase na druhou stranu není to tak úplně málo. Jo. Není to úplně relativistický, ale není to úplně striktně nerelativistický. Pak nám to dává rozměr, vlastně, čili poloměry těch jednotlivých orbitů jako funkci n. A hned vidíme, že ten první Bohrův orbit, ten nejnižší, má poloměr něco jako polovina, 1 polovina krát 10 na minus něco jako 5 krát 10 na minus 11 metrů, čili 1 polovina angstrému, což je 10 na minus 10.
metrů. Jo? Čili opět, to je správný odhad velikosti toho kvantového objektu a dodneška tuhle tu veličinu používáme pod názvem Bohrův poloměr a kvantové řešení vodíku s touhle veličinou pracuje. Jo? A když teda toto známe, tak dopočteme dokonce i energii, že jo? Prostě když vím, že ten elektron lítá po té dané orbitě, tak vím, jakou rychlostí letí, vím, kde je, jako v jaký vzdálenosti, tak spočtu kinetickou energii a potenciální energii a dostanu, že energie na té nt orbitě je udána tímto vztahem, čili je to minus tato konstanta, což je vlastně nové vyjádření pro tu Rydbergovu konstantu, teďka v energetických jednotkách, 13,6 elektronvoltů krát 1 lomeno n kvadrát. Čili když bych si to představil, tak vlastně tady takový obrázek, který se kreslí, je tento. Tady mám vzdálenost, tady mám ten potenciál, že jo, vynáším. Ten potenciál se chová jako 1 lomeno r se znaménkem minus, protože je přitažlivý. A teďka ten elektron tam nabývá tady nějakých diskrétních energetických stavů, které se takhle postupně zahušťujou. Tady je ten nejnižší stav, n rovná se 1, to je ten stav, ve kterým ten elektron je za normálních okolností. A když ho chci vykopnout ven, mimo jako když ho chci odvázat od toho atomu, jako prostě, aby vyletěl do nekonečna, aby dosáhl tyhle té nulové energie, že jo, tak tato energie je těch 13,6 elektronvoltů. Jo? To je vazbová energie toho elektronu v tom atomu. Tak to je zase jako naprosto přesný spektrum, takhle to vychází totiž i v kvantové mechanice. Takže to, co nám tady vlastně vychází, je správně, i když je to teda odvozeno za poněkud nesprávných předpokladů, jo? Jak uvidíme později. No, já bych teďka tady ten výsledek chtěl mírně překreslit malinko jinak. Představme si, že bychom si tady zavedli takovýhle válec, když teda ten elektron obíhá kolem jádra po kruhové orbitě, tak vlastně jeho poloha je určena vlastně tím úhlem, kde se nachází, že jo? A to můžu brát jako jakousi zobecněnou souřadnici. A kromě tohohle úhlu můžu v každém místě říct i, jaký je jeho moment hybnosti. My víme, že ten moment hybnosti se zachovává a že je roven těm celočíselným násobkům Planckovy konstanty. Takže vlastně si tady můžu namalovat na tom válci takovýhle prostě kružnice, které prostě jsou ekvidistantní se vzdáleností Planckova konstanta. To je vlastně graficky znázorněný tenhle ten výsledek nebo tenhle ten předpoklad. Jo? První je prostě 1x h, ten moment hybnosti, druhý je 2x h, 3x h a tak dále. Jo? To je jako, kreslím to proto, že vlastně tenhle válec, ten sud, jako ono to vypadá jak sud, že jo, nějaký, tak ten povrch toho sudu je vlastně fázový prostor toho elektronu v tom vodíku. Jo? Protože tady to je zobecněná souřadnice a tady to je k ní příslušející hybnost. Jo? To je dvojice souřadnice hybnost. A já vidím, že vlastně tuhle kvantovací podmínku můžu teďka tady vyjádřit tak, že v tom fázovém prostoru nejsou povolené všechny možné trajektorie, ale jenom některé. Prostě jenom některé ty trajektorie se skutečně realizují. A jsou to takové trajektorie, že mezi nimi je tady ta vzdálenost h škrtnuto, ale to si můžu taky vyjádřit jako plochu na tom sudu a to bude 2π krát h, což je ta stará Planckova konstanta h neškrtnuté. Jo? Takže vlastně vidíme, že vlastně tady jsou jakože vzdálenosti v tom fázovém prostoru mezi těmi trajektoriemi jsou jako to staré h. Jako. Tak to je vlastně kvantovací podmínka, takhle můžeme vyjádřit tu Bohrovu kvantovací podmínku. No a ukazuje se, že tenhle způsob právě zobrazení je docela plodný, protože tímto způsobem se to potom rozvíjelo dál. Další lidé, jako například Arnold Sommerfeld a další ještě, prostě mnoho dalších lidí, kteří v té době jako následovali Bohrovy myšlenky a budovali tuhle tu starou kvantovou teorii, tak vlastně na tomhle principu začali prostě kvantovat i další systémy. Jo? Já jsem vlastně zapomněl říct na začátku, že ta dnešní přednáška se jmenuje kvantování, což je takovej trošku jaksi žargonovitý výraz pro to, že jako vezmeme systém, který, dejme tomu, známe, jo, z klasické fyziky a my ho chceme převést do toho kvantového jazyka. Chceme ho nakvantovat, jo, řekne fyzik. Takže kvantujeme
prostě různé fyzikální systémy. A to se právě dřív v rámci té staré kvantové teorie dělo tady s tím předpokladem, jak jsem ho tady ukazoval, že jen určité trajektorie ve fázovém prostoru jsou povolené a jiné jsou zakázané a že prostě plochy nějak mezi těmi trajektoriemi, ty plochy, které tam jsou vytčené těmi trajektoriemi, že jsou prostě násobky Planckovy konstanty. Jo? Zkusme si pomocí tohohle z toho jako vypočítat velmi jednoduchý systém, kterým je teda harmonický oscilátor. S tím se tady dneska ještě několikrát setkáme. Já tvrdím, že to je jeden z nejdůležitějších fyzikálních systémů všech dob, jo? Protože prostě hraje roli ve všech možných obrazech nebo ve všech možných kontextech v rámci té fyziky. Tak harmonický oscilátor, že jo, je něco, můžete si ho představit jako, že máte částici, která teda osciluje v takovémhle parabolickém potenciálu. Ten potenciál má tvar nějaká konstanta krát x na druhou. Tady je ten potenciál. Takže ta částice vlastně může vždycky při každé dané energii jako pendlovat jenom mezi těma bodama. Jo? A jako celková energie teda toho oscilátoru je daná vždycky kinetickou energií té částice plus potenciální energií. Takže kinetickou energii my víme, že to je jedna polovina mv na druhou. To se dá zapsat vědečtěji prostě pomocí hybnosti jako p na druhou. Pardon, já to ještě napíšu takhle. 1/2 m p na druhou, jo, kde m je hmotnost té částice, která tady kmitá. Jo, a plus teda potenciální energie, to je tohle, ale já si to k ještě vyjádřím takhle, že jo, m omega na druhou lomeno 2 krát x na druhou. To k je tohle z toho teďka, jo, kde jsem už tam zavedl proměnou omega, což je ta frekvence, se kterou ten oscilátor vždycky prostě kmitá. Takhle si vždycky fyzik zapíše prostě harmonický oscilátor. No a teď, když bych kreslil fázový prostor toho oscilátoru, tak by to vypadalo tak, že tady by byla souřadnice a tady by byla hybnost. Že jo? A teď, co by se dělo? Že jo? Tak ten oscilátor, dejme tomu, že by začínal tady v tomhle krajním bodě, tak ten je tady. Jo? A teďka ten oscilátor, že jo, je v tom krajním bodě, tam stojí a teď tu kuličku jako pustím. Jo? Tak co ona začne dělat? Že jo? Je tady, ona má nulovou hybnost, nepohybuje se, ale začne se urychlovat tímhle směrem, takže začne tady vykreslovat nějakou křivku. A zase tady v tomhle tom bodě, že jo, to musí zase jít zpátky do nuly, protože tady se zase zastaví, že jo, tam zase převáží ta síla na tu druhou stranu. No a teďka projde tady tímhle bodem a zase se otočí a letí zpátky. Takže to znamená, že ta hybnost je záporná a on doletí zpátky do tohohle toho bodu a po téhle trajektorii tady bude pořád takhle jako obíhat. Jo, co to je za křivku, tahle ta křivka? No, protože to je celé při nějaké konstantní energii, tak jde o to říct, jako co je toto, jakou křivku tohle to udává a to poznáte, že toto udává křivku, která se nazývá elipsa, protože ji můžu ještě uvést jako přímo křivku elipsy takhle, že to bude, vydělím to tím Ečkem, takže takhle to napíšu, že tady je P na druhou, tady je 2ME, jo, plus tady budu mít x na druhou a tady zase to vydělím 2e a tady musím dělit tím m omega na druhou taklec, jo? A to je rovno jedné. To je tato křivka jenom jinak vyjádřená a toto je křivka elipsy, jo? A teďka já tvrdím, že ty orbity v té rovině budou takový, že vždycky ta plocha mezi nima, tato ta plocha, mezi těma povolenýma orbitama toho oscilátoru, že je rovna tý Planckově konstantně neškrtnutý, jo? Tak teďka to můžu spočítat, ne? Protože já řeknu, tak dejme tomu, že mám teda nt orbit, jako tohle to bude první orbit, druhý orbit, třetí orbit a tak dál, jo? Tak mám nt orbit, tak to znamená, že mám takovouhle rovnici, kde tady budu ty veličiny, to e, budu indexovat teda tím nkem. Teďka, jaká je plocha té elipsy? Tak plocha elipsy S pro ten n-tej orbit je daná jako pi krát poloosa A krát poloosa B. Že jo? Ty poloosy to jsou odmocniny z těchto čísel. Tohle je poloosa A,
Takže takhle A na druhou je tohle číslo, B na druhou je tohle číslo, to jsou ty poloosy, že jo? Takhle je prostě ta rovnice elipsy. Prostě. Tak plocha elipsy vypadá takhle, když náhodou ta elipsa přejde na kružnici, tak A rovná se B a to se rovná poloměr té kružnice a přecházíme ke známému vzorečku PR na druhou. Jo? Takže pi AB, takže teďka to můžu tady vypočítat, budu mít pi krát, teďka to A bude odmocněna z 2ME a teďka tady bude ta nta energie, jo, krát B, tady bude tadleta odmocněna 2EN lomeno M omega na druhou, jo, to omega je konstanta, to je prostě daný, to má ten oscilátor pevně danou frekvenci, ta nezávisí na tom, jakou má ten jakou má ta částici energii, jo, ta frekvence je furt stejná. No, takže tohle to vidím, že to se rovná pi krát, teďka tady mám 2EN, ta hmotnost se mě tady vykrátí, lomeno omega na omega, vlastně ne na druhou, ale omega, jo, protože to je pod odmocninou, takže tohle to mě vyšlo. No, a teďka tvrdím, že teda ta plocha SN má být rovna celočíselnému násobku Planckovy konstanty téhleté, jo, takže dostávám, že to je, že dostávám, že to EN teďka tadyhle, že se rovná dvě, ne, že dostávám, že to je N krát H, ne, N krát, teďka to nebudu umět spočítat, N krát H, tady není tohleto, tady je H lomeno 2pi, krát omega, jo, a to je ono, jako to je už ono, to je celý, ale to H lomeno 2pi, jo, to je vlastně, tohle to je H škrtnuto, jo, takže dostávám, že ta energie toho oscilátoru je celočíselný násobek H omega, jo, kde H omega je škrtnuté H, prostě ta dnes více používaná Planckova konstanta, jo. A to je skoro správný výsledek, jo? Když byste se teda, když znáte z kvantové mechaniky možná, jak to má být, a vyjde to přesně takhle, akorát tady ještě vyjde plus jedna polovina H omega, jo? To jsou jakési prostě nulové kmity, ten oscilátor, prostě tak vlastně tady jsem měl, že N jde od jedný, takže jsem měl jako, že ta nejmenší elipsa je takováhle, ona ve skutečnosti, ta nejmenší elipsa jako je o něco menší a pak to jde tady v těch půl krocích jako vždycky mezi těmi mými starými elipsami. Tohle to je prostě, až na tuhle tu malou aditivní energii, to je prostě správně, jo? Takže takhle by počítala prostě energie harmonického oscilátoru stará kvantová teorie a ku podivu, ona by se skoro trefila, dokonce, když se to nějak správně zdokonalí, tak tady ta jedna polovina prostě vyjde. Jo? Takže ona, ta stará kvantová teorie je sice špatná, ale není tak špatná. Ona docela funguje dobře. Dokonce, kdybyste teda teďka se snažili počítat třeba částici uvnitř prostě nějaké nekonečně hluboké potenciálové jámy, tak by vám to vycházelo úplně správně, protože místo těch elips byste tam měli takovýhle obdélníky, ne? Ta částice vždycky letí od té jedné hranice k druhé, tam se odrazí, letí zpátky, takže ona vytváří takovýhle obdélníčky. A zase vám z té kvantovací podmínky vyjde takovejhle vzoreček, velmi jednoduchý, a ten je správný dokonce. Jo? Tak takhle pracuje stará kvantová teorie a tímhle se snažili skutečně kvantovat potom složitější systémy, jako složitější atomy, jo, se započtením prostě dalších stupňů volnosti a tak dále, jo, i molekuly. A nebylo to tak špatné, jo, ale jak víme, prostě tak ten zásadní průlom do toho problému vnesla teprve kvantová mechanika se svýma vlnovýma funkcemi a stavovýma vektorama, takže se tady dá parafrázovat výrok, který pronesl sám Niels Bohr někdy v 50. letech na adresu Heisenberga a Pauliho, kteří navrhovali prostě nějakou teorii, dnes již zapomenutou. A ten Bohr na to řekl, všichni souhlasíme s tím, že vaše teorie je šílená. Rozcházíme se jenom v tom, zda je dostatečně šílená, aby bylo pravděpodobné, že je pravdivá. Mám pocit, že tato teorie není dostatečně šílená. Jo? A takhle, jako kdybych to parafrázoval, tak právě ta stará kvantová teorie nebyla dostatečně šílená, proto nemohla být pravdivá. Protože co na ní bylo právě málo šílené, je, že furt předpokládala, že ty částice se pohybují po nějakých orbitech.
Jako, že mají prostě, že jsou lokalizovaní v nějakém místě a zároveň mají hybnost. A to není pravda. Prostě částice jsou rozplyzlí, jsou popsané vlnovými funkcemi a správnou teorii atomů a molekul podal teprve Schrödinger prostě ve svých pracech. Jo? Ale tohle byl naprosto zásadní jaksi prekurzor tady těchto nových pak výsledků. Jo? Tak to jsem tady nechtěl pominout. Teď bych se teda vrhnul na to, jak vlastně teda to má být ve skutečnosti. Jak se kvantování chápe skutečná kvantová teorie, jako ta reálná, se kterou pracujeme dneska. Tak musím říct, že minule jsme tady zavedli Hilbertův prostor a ten Hilbertův prostor jsme zabydleli stavovými vektory. To je ale všechno, co jsme udělali. Nějak jsme tam nezavedli příliš žádnou infrastrukturu. Jo? Bylo dosti obtížné tam cokoliv vypočítat, prakticky nemožné. Že jo? My jsme tak nějak vágně tam manipulovali s nějakými superpozicemi a podobně, ale teď prostě potřebujeme nějakou infrastrukturu do toho Hilbertova prostoru, aby nám to umožňovalo počítat čísla, a sice výsledky pozorování, pravděpodobnosti a tak dále. Tak tuhle infrastrukturu budou obnášet teda takzvané operátory v Hilbertově prostoru. Tak teďka pár slov musím říct o tom, co to je operátor, že? Tak to jako každý si představí operátora někde v jaderné elektrárně například nebo něco takového, tak je to není ono. Tady ten operátor v tom Hilbertově prostoru, to je abstraktní entita, je to vlastně zobrazení toho Hilbertova prostoru na sebe, jo? Čili budeme mluvit o tom, že mám operátor, dejme tomu O, že jo? A že ten může zapůsobit na jakýkoliv vektor toho Hilbertova prostoru, na jakýkoliv objekt, co tam zkrátka žije, a dostanete z toho nový nějaký stavový vektor psí s čárkou. Když O zapůsobí na psí, tak dostanu psí s čárkou. Tak třeba tady mám operátor teda A, který když zapůsobí na vektor phi v tom Hilbertově prostoru, tak ho změní, prostě posune se do nějakého vektoru A phi, jo, což je teda phi s čárkou, dejme tomu. Jo? Nebo tady mám vektor psí, když na něj zapůsobím Bčkem, tak se nějak posunu. Jo? No a teď společně se skalárním součinem. Tohle to je prostě krásný, protože to obnáší celou řadu možností, jak můžeme začít v tom Hilbertově prostoru počítat nějaký čísla. Jo? Tak tady například, podívejte, vezmu tady tenhle ten A phi, jo, a udělám jeho skalární součin s tímhle psí, tady s tímhle vektorem například. Jo? Tak tadyhle mám vektor, tady mám vektor, je tam skalární součin, tak já udělám skalární součin, to je číslo. No nebo vezmu prostě B psí a udělám skalární součin s tím psí původním. Jo? Tyhle dva vektory dám do skalárního součinu a mám jiný číslo. A takových čísel tam samozřejmě můžu dát spoustu. Tak vidíte, že tíhle pánové z toho mají velkou radost, jo? Protože operátor to je ta správná entita, která nám pomůže do toho Hilbertova prostoru zavést tu infrastrukturu, pomocí které budeme počítat, jo? Pomocí které budeme počítat různé veličiny. Tak co vlastně potřebuju počítat? Jo? Potřebuju počítat pravděpodobnostní rozdělení, protože víme, že kvantová mechanika není teda deterministická. Takže když vím přesně, jaký mám stav, jako nějaký stavový vektor, to popisuje ten objekt, tak a já budu měřit nějakou pozorovatelnou, dejme tomu A, nějakou veličinu, vidíte, už taky mluvím tím newspeakem, že pozorovatelná, tak prostě budu měřit pozorovatelnou, prostě nějakou veličinu, kterou teda budu později popisovat operátorem A, no tak já potřebuju, abych získal nějaký pravděpodobnostní rozdělení možných výsledků. Jo? Prostě rozdělení pravděpodobnosti, s jakou pravděpodobností dostávám jednotlivé možné výstupy, výsledky měření A na tom daném stavu psí. To je všechno vázané na ten jeden daný konkrétní stav. Tohle bude pro každý stav a pro každou pozorovatelnou samozřejmě jiný. Jo? Tak já potřebuji získat prostě takovýhle vlastně pravděpodobnostní rozdělení pro každý stav psí a pro každou veličinu A. Jo? No, ukazuje se, že velmi prostě efektivní způsob, jak tyhle pravděpodobnostní rozdělení popsat, je pomocí takzvaných momentů toho rozdělení. Ten moment toho rozdělení je vlastně střední hodnota nějaké mocniny té veličiny. Jo? Tak jo, budete mít třeba, já nevím, nějakou
souřadnici x, jo, a teď jako bude určité neznámé pravděpodobnostní rozdělení té souřadnice x, tak já tvrdím, že vlastně to pravděpodobnostní rozdělení je jednoznačně zadáno tím, že vám řeknu všechny momenty, to je nekonečně teda mnoho čísel, ale je to jenom diskrétní sada, všechny momenty toho rozdělení. Čili řeknu vám, jaká je střední hodnota toho rozdělení, to je někde tady, prostě někde v tom píku tady, pak je tam střední hodnota x kvadrát, střední hodnota x na třetí, střední hodnota x na čtvrtou. Když všechny tyhle ty čísla vám řeknu, tak vy vlastně budete jednoznačně schopni až na nějaký patologie zrekonstruovat tohleto rozdělení. Čili to rozdělení v podstatě, tohleto spojitý rozdělení v tom prostoru A, jakoby v té proměnné A, je de facto ekvivalentní zadání těch středních hodnot těch jednotlivých mocnin až do nekonečna. Jo? No a tady prostě přímo se nabízí, jak tohleto počítat pomocí operátorů, a sice takhle. Já vezmu mocniny toho operátoru, to umím udělat, že jo, co je mocnina operátoru. Operátor na druhou je, že zapůsobím tím operátorem poprvé a hned na to zapůsobím tím operátorem podruhý. Že jo. Mocniny operátoru umíme definovat snadno, takže tím operátorem nkrát zapůsobím na ten stavový vektor, to je ten stavový vektor, ve kterým měřím to rozdělení, jo, a to dám do skalárního součinu s tím stavovým vektorem. A tohle řeknu, tak to je moment toho rozdělení té veličiny A. Takže vlastně mě to říká, že s každou veličinou fyzikální by měl být spojen nějaký specifický operátor a pomocí toho operátoru já už pak budu schopen skonstruovat takovýhle pravděpodobnostní rozdělení pro tu veličinu na každém stavu psí v tom Hilbertově prostoru. Jo? Tak teďka, jestli vám to připadá teda příliš jaksi libovolné, že prostě proč to děláme zrovna takhle, no tak je třeba říct prostě, děláme to zrovna takhle, protože nám to připadá, že by to třeba mohlo zafungovat a uvidíme, jestli to zafunguje. A ono to prostě funguje. No? Takže je to tak, že tady je to, jako se to přímo nabízí jako velmi ekonomická varianta toho, jak v tom Hilbertově prostoru pracovat a prostě, když jdete po této cestě dál, tak se ukáže, že vás tato cesta pouští zkrátka, že to začne fungovat, takže kvantová mechanika je skutečně dělaná pomocí operátorů. To znamená, každé veličině je přiřazen nějaký operátor. No a teď právě důležitou roli mezi těmi všemi vektory v tom prostoru hrají takzvané vlastní vektory. Jo? Tak když bych se jako rozhodl skonstruovat nějaký, nebo najít v rámci toho Hilbertova prostoru nějaký stav, my jsme tady viděli, že tenhle stav, který jsem tady měl předtím, je stav, kde ta veličina A má nenulovou disperzi. Ta disperze to je vlastně něco takovéhleho, to je odmocnina tady z tohohle rozdílu, jo, to je střední hodnota A na druhou v tom stavu psí mínus střední hodnota ta celá na druhou. Jo, jako tak tohle to se říct, tomu se říká disperze, a když to odmocním, tak to je směrodatná odchylka toho daného pravděpodobnostního rozdělení. Tak my jsme pracovali, teďka tady je namalovaný stav, teda, kde ta veličina má nějak nenulovou disperzi, nenulovou odchylku, nenulovou fluktuaci. Jo? Ale teďka já si můžu říct, a neexistuje v tom Hilbertově prostoru taky stav, který by měl prostě jednoznačně deterministicky zadaný, že když na něm provedu měření té veličiny, tak dostanu prostě ostrou hodnotu a jo, nebude tam prostě figurovat žádná pravděpodobnost. Bude to jednoznačně zadaný. Tak se ukazuje, že existuje takovýto stav, že jich existuje dokonce mnoho podle toho, jaká je dimenze toho prostoru, takže většinou existuje prostě tolik, kolik je dimenze toho prostoru. A tyhle ty vektory, které tomu odpovídají, jsou takzvané vlastní vektory. Protože to jsou vektory, které vyhovují teda tady té podmínce, že když ten můj operátor A zapůsobí na tenhle vlastní vektor A, jo, to je už nějaký speciální stav, tak dostanu to vlastní číslo, to je jako číslo, prostě to je vlastní číslo, tak, tohle se nazývá, a zkrát ten původní vektor. Jo. Co to znamená? No, že vlastně ten vektor zapůsobivší na ten stavový vektor, tak nemění jeho směr v tom prostoru, jenom ho jako násobí nějakým číslem. Já tady hned ukážu nějaký příklady. Jo. A teďka, když tohleto uděláme, teďka tohleto dosadím
do toho mýho vzorečku pro tu disperzi, který vypadá takhle. Tohle je teda ta disperze. Tady by měl být ten stav psí. A my víme, že tyhle ty veličiny my počítáme takhle, že to je psí a na druhou na psí, jo, mínus psí a takhle tady napíšu, tady nebudu dělat tohle, to psí a psí, takhle, jo, to je rovno tomuhle, že jo, takhle jsme si to zavedli. No tak teďka vidím, že když mě platí tato relace, když tady do tohohle zkrátka strčím ten stav psí a, tak tato veličina tady mě to vyhodí jako a krát ta hodnota a ještě jednou znova a krát ta hodnota, takže tady vypadne hodnota a na druhou, psí a, mínus, a tady mě vypadne, a tady jsem zapomněl napsat to na druhou, tady mě vypadne to samý, a na druhou, psí a, takže tohle to je nula, to se vzájemně odečte a tady jsou takhle rovnosti, takže vidím, že když opravdu mám tenhle ten stav, tak platí, že je nulová disperze, že mám prostě jednoznačně zadanou hodnotu. Takže se ukazuje, že tyhle stavy hrajou v kvantové mechanice velmi důležitou roli. Jsou to jakýsi bezdisperzní stavy. Jo? Já jsem si tady někde stahnul z Wikipedie takovou jednoduchou vizualizaci, co to je teda ten vlastní stav. Já to tady ukážu, že jo, ono už vám to tam běží, tak to jako vidíte. Já jsem si tady vzal transformaci, která je daná tady tím operátorem 2, 1, 1, 1, 2. Jo? Mám takovejhle operátor v rovině. Tak teďka, co tenhle ten operátor dělá? Když si tady namaluju takhle ty vlastní vektory, tak jeden, teda takhle, tady tu rovinu, prostě rovinu, to nejsou vlastní vektory, to je dvourozměrný prostor, tak jeden bázový stav, tady tenhle ten vektor, ten bude, dejme tomu, vektor 1, 0, a tenhle ten bázový stav, to je vektor 0, 1. Jo? Tak já pustím tuhle tu matici na tyhle ty dva vektory, tak když bych tady dal, když dejme tomu ho pustím na tenhle ten, tak dostanu tohle, tak dostanu vlastně tenhle vektor, že to je 2, 2, 1. Že jo? A když ho pustím tenhle ten, tuhle tu matici na ten druhý vektor, tak dostanu, tak dostanu 1, 2. Takže když se na to podívám, tak tady je jako jednička, tak teďka tadyhle vektor bude tadyhle někde, bude mít tohle 2 a tady to bude mít 1, takže on tenhle ten vektor se jakoby taklec nějak tady vychýlí a protáhne a tenhle ten vektor, ten přejde na 1, na 1, 2, čili on tady bude mít 2 a tady zase 1, takže on se taky vychýlí a protáhne a takhle jako se jakoby nůžkovitě to stahne, jo? Takže to je přesně to, co se tam jakoby děje na tom obrázku, na té vizualizaci. A když se na to podíváte, tak některé vektory při té transformaci mění směr, to jsou skoro všechny, tady jsou to třeba ty červené, ale ty vektory, které jsou v těch směrech podél této diagonály a podél této diagonály, jo? To jsou takovýhle vektory, které jsou tady zadaný vlastně, tyhle ty a tyhle ty vektory, ty nemění směr, jo, mění jenom se natáhnou nebo smrsknou, nebo respektive oni se jenom můžou natáhnout. Jo? Podívejte se na ty modrý, ty zůstávají zachovaný, ale jenom se natahujou. Ty fialový, jakýsi tyhle, ty i zachovávají dokonce i svoji velikost. Tak to jsou právě ty vlastní vektory toho systému. Jo? Tak samozřejmě, kdybych udělal libovolný násobek tohodle vektoru nebo tohodle vektoru, libovolný násobek bude pořád vlastní vektor se stejným vlastním číslem. Jo? Tak to je jako pěkná ilustrace, jak fungují ty vlastní vektory. A tyhle vlastní vektory hrajou roli těchto bezdisperzních stavů v té kvantové mechanice. To je stavů, na kterých ta daná veličina nemá žádnou disperzi. Tak pokud vám to připadá teda v tuto chvíli prostě příliš abstraktní ještě, tak to udělám tak, aby vám to připadalo asi ještě abstraktnější možná. Já tady zavedu operátor, který odpovídá částici se spinem 1 polovina. Čili budeme pracovat s operátorem spinu částice se spinem. To ono už je to, tak to je hrozně jednoduchý systém, který už je ovšem velice neintuitivní. Jo? On prostě už v sobě obsahuje fakt prostě podivnosti. Jo? Tak jenom z historie, že jo, spin
částice byl objev, spin elektronu v podstatě byl objevený už někdy v roce 1922, že jo, Sternem a Gerlachem v jejich slavném experimentu. A to bylo vlastně ještě v době, kdy oni jako neznali, ještě nebyla na světě prostě kvantová teorie konzistentní, jako kvantová mechanika. Takže oni ještě tady psali korespondenční lístek Bohrovi, jakože mu blahopřejou k potvrzení jeho teorie ohledně prostorového kvantování momentu hybnosti. Jo? Tak vlastně to je tak jako historické různé konotace a prostě souvislosti jsou velmi netriviální už tady v té novodobé fyzice. Ten experiment vypadal zhruba tak, že tady vylítávaly atomy z nějaké pícky. Ty atomy prostě byly takový atomy, že vlastně celý jejich moment hybnosti, spin jejich, byl vlastně určen jen jedním elektronem, takže se tímto způsobem vlastně měřil spin elektronu, i když tam byly atomy. No a tyhle atomy, že očekávalo se, oni procházeli gradientem magnetického pole, a protože s tím momentem hybnosti je spojen magnetický moment, tak se čekalo, že to zkrátka bude tahnout ty atomy prostě ve směru podle toho, jak je prostě orientován ten jejich magnetický moment, respektive spin, že je to bude tahnout tím gradientem toho magnetického pole, buď na jednu stranu nebo na druhou stranu. No a ono se ukázalo, že místo toho, aby tady pozorovali spojitou stopu na tom stínítku, tak tam pozorovali prostě dvě stopy. Jakoby ten spin, respektive jakoby ta točivost toho elektronu nebo ten magnetický moment, jakoby mohl v té ose toho gradientu nabývat jen dvou možných hodnot. Prostě jako je orientován nahoru ten magnetický moment nebo dolů. Jo? Prostě a má jenom jednu konkrétní hodnotu, která odpovídá prostě týdle nebo týdle stopě. Jo? A tohle to se dá krásně prostě, jako dneska teda takhle, dneska víme, že to je vlastně, že ten spin, ta vlastní točivost elektronu, moment hybnosti, že v libovolné ose může nabývat prostě projekce buď plus h půl, Planckova konstanta děleno dvěma, nebo minus h půl. A tak je to u všech částic se spinem jedna polovina, jako je elektron. Ale hlavně tohle je možný prostě v libovolné ose, jako v libovolné soustavě. Když by oni vzali ten svůj přístroj, nehejbali by s tou píckou, jako tu by furt nechali, a teď by ten přístroj otočili, no tak by tam ale pozorovali úplně stejný obrazec. A teď by si říkali, no jak je to možné, tak z toho zdroje přece vyletujou ty elektrony, tak jsou, buď mají spin nahoru nebo dolů, tak teďka to otočím, ten můj přístroj, a musí mě to tam nějak jako vytvářet nějakou jinou stopu. Jo? A bude to prostě tak, že tam ta stopa bude pořád stejná. A to si teď vysvětlíme prostě pomocí operátoru, protože to je strašně jednoduchý. Pokud ovšem přijmete, že operátor spinu v libovolném směru, který ten směr já zadám vektorem E, jo, já si tady namaluju kartéskou souřadnicovou soustavu, že jo, X, Y, Z, a tady si namaluju nějaký jednotkový vektor E, který je daný tady tím úhlem teta, a takhle dejme tomu na téhle projekci je to daný tady úhlem fi, jo, a tenhle ten vektor má jednotkovou velikost, jo, tadyhle je tohle je rovno jedné. Jo? Tak teďka řeknu, že teda teď budu měřit spin podél této osy. Podél této osy. A teď já teda, zamyslete se, co jsem tvrdil, já říkám, ať je ta osa libovolně natočená, tak vždycky spin bude moct mířit buď podél té osy nebo proti, a ta jeho hodnota bude Planckova konstanta děleno dvěma. Jo? Tak schválně, jestli se nám to podaří dostat. Tak já zavedu operátor S, to je ten operátor spinu, prostě který přísluší tomuhletomu jednotkovému vektoru, tomuhletomu směru. A ten operátor zavedu tak, že si tady vytknu to H půl, to je něco, co tam chci dostat, tak si to tady už dám dopředu, že jo? Ale tím to není, že to dostanu. Jo? To. Tak a tady zapíšu souřadnice tady toho vektoru. Ty kartéské souřadnice tohohle vektoru budou E1, E2 a E3. Jo, kartéský souřadnice, to jsou ty projekce do těch jednotlivých os, tak to bude vypadat takhle, tady bude plus E3, tady bude minus E3 a tady bude E1 plus IE2, ne, pardon, vidíte, tady bude E1 minus IE2 a tady bude E1 plus IE2. Takhle vypadá ten operátor, to mě prostě musíte věřit, je to takováhle 2x2 matice. Jo? Tak takhle vypadá,
tady to smažu. A teď by mě zajímalo, jaký on má vlastní hodnoty. Tak jako když, jenom jestli by to tak nějak mohlo fungovat, tak dejme tomu, že nějaký ten referenční směr je osa Z. Tak když je to jenom podél osy Z, tak tenhle operátor S, když je teda podél osy Z, tak by vypadal tak, že to je tady H půl, že a teď E3 je rovno 1 a E1 a E2 je rovno 0, takže to je vlastně takováhle matice, kde tady je plus 1 a tady je minus 1. No tak to hned vidíte, že má to dva vlastní vektory, že jo, a sice jeden vlastní vektor je tenhle vektor, 1, 0, ten má vlastní číslo, když to pustíte, tuhle tu matici na tohleto, tak to vyhodí zase tenhle ten vektor násobeno tím H půl, takže tenhle ten má vlastní číslo plus H půl, to je teda ten stav, který jako má projekci nahoru, jo, ten spin, a když, na to, když to pustíte na ten druhý bázový stav, takovejhle, tak dostanete vlastní číslo minus H půl, to znamená, to bude jako ten, ta druhá možná projekce. To jsou ty dvě stopy na tom stínítku. Jo? Tak když jsem si vzal jeden směr, tak to funguje. A teďka co když si vezmu obecný směr, že teď najednou budou tyhle ty všechny Ečka nenulový. Tak chci spočítat vlastní čísla týhle tý matice. Tak to se dělá poměrně jednoduše. Že? Já to tady posunu dál. Já jsem si to měl nějaký prezentátor, ale... To je jedno, co jsem to tady měl ještě, no nic, támhle jsem akorát měl ty, tady jsem měl ty vlastní vektory, to je to, co jsem tady teďka jako ukázal, jo. Tak a teďka budu dělat ten výpočet těch vlastních vektorů, tak já budu vlastně hledat nějaký vektůrek alfa, beta, tady to jsou komponenty takovej, že tady dostanu nějaký číslo S, jo, a já si to číslo S, tady bych měl dostat nějaký číslo S, to je to vlastní číslo, který tady bylo plus H půl nebo minus H půl, tak já si to dovolím zase v očekávání pěkného výsledku už vyjádřit v jednotkách H půl, jo. Tak a tady bude zase alfa beta. To je prostě něco takovýhleho hledám. Takovej vektor alfa beta a takový číslo lambda, aby byla splněná tato relace, jo. No tak... Můžu to udělat taky tak, že se podívám na tu pravou stranu a řeknu si, no tak to je to samé, jako kdybych tady měl lambda H půl a tenhle vektor, tady si jenom vložím, teda vektor alfa, beta a tady si vložím jednotkovou matici, ne? Když to vynásobím jednotkovou maticí, tak se nic vůbec nestane, jo. A teďka, když to mám v téhle formě vyjádřený, tak tu pravou stranu té rovnice odečtu od té levé strany, takže dostávám rovnici, že H půl, jo. Teď tady bude plus E3 minus lambda, tady bude E1 minus IE2, tady bude E1 plus IE2 a tady bude minus E3 minus lambda, což si můžu napsat jako minus E3 plus lambda. Jo? Konec závorky. Tohleto, když zapůsobí na alfa, beta, tak musím dostat nulu. Jo, jenom jsem odečet pravou stranu od levý strany. No a to by tady zase někdo už mohl jako křičet, že jo, že tohle známe, že jo, z algebry v prváku někde, ne? Nebo že když chcete, aby lineární soustava rovnic, tohle to je lineární soustava rovnic, měla řešení s nulovou pravou stranou, jako, tak potřebujete, aby to bylo singulární, aby determinant té matice byl nula. Říká vám to něco? Někdo, já dám hlasovat. Kdo už to slyšel? Tak docela velký počet lidí to slyšelo, výborně. Takže budeme potřebovat, že aby determinant byl rovnej nule. Takže determinant tady týhletý matice rovná se nula. Tak determinanty, to zase to je naše, že jo, to umíme krásně počítat, tak jdeme ho počítat teda. No, tak tadyto, že jo, tenhle ten determinant je tohleto, jako tenhle součin minus tenhle součin, že jo. Takže dostávám E1, ne, počkejte, teď to tady motám. Tady mám E3 minus lambda krát E3 plus lambda ještě se znamínkem minus, takže takhle E3 plus lambda. Jo, to jsem teďka vynásobil tyhle dvě minus a teďka budu násobit tyhle dvě. Takže to je E1 plus IE2 krát E1 minus IE2. No tak to samozřejmě je
minus E1 na druhou plus E2 na druhou, ne? Tak. A tohle to má být rovno nule, aby to fungovalo. No tak tadyhle vidím zase, že mám něco jako lambda na druhou. No, tady mám i včetně tohodle, to vychází lambda na druhou minus E3 na druhou. Jo? Takže když to teďka dám dohromady, tadyhle už mě prostě zbývá poslední růžek tabule, doufám, že mě to vyjde, tak tady mám lambda na druhou minus, a teď tady mám závorka, E1 na druhou plus E2 na druhou plus E3 na druhou. To se má rovnat nule, ale tohleto je rovný jedný, ne? Protože mám jednotkový vektor. No takže vidím, že lambda na druhou minus 1 musí být rovno nule, to znamená, že lambda může být plus nebo minus 1. Takže tohleto lambda tady musí být plus nebo minus 1, tudíž to číslo S může být jenom plus H půl nebo minus H půl. Takže zázrak veliký, jako já jsem nakvantoval, nebo zavedl jsem prostě operátor, který fakt má tu vlastnost, že když ho aplikuju jako v libovolném směru, tak mě dává pořád jako stejný ty vlastní čísla, a to sice plus H půl a minus H půl. Jo, tak to je jeden takový jednoduchý závěr, který z tohohle udělám. Já jsem to samozřejmě takhle udělal. Neptejte se mě teďka prostě, proč ten operátor vypadá právě tímhletím způsobem. Já bych vám sice klidně odpověděl, ale zase prostě vyžaduje to už nějakou pokročilejší, dejme tomu, kvantovku, takže to tady nebudu prostě řešit. Ale dostaneme z toho ještě i další jako docela neintuitivní výsledky. Jedním z nich je například to, že když bych ten výpočet tahnul trošku dál, tak bych byl schopen počítat i ty vlastní vektory, to je ty čísla alfa, beta, tady v tom. A vyšlo by mě to takhle, že ty alfa, beta pro obecný směr, prostě když bych si vzal obecný směr E, že jo, a teď bych vzal stav, který má tu projekci plus H půl, tak ten značím takhle, že to je šipka nahoru v té soustavě E. Stav, který má projekci minus H půl, to je šipka dolů v té projekci E. Tak ty stavy vypadají takhle, kde to theta a phi, to jsou tyhle ty úhly, to jsou ty polární tady úhly, který jsem tady naznačil. A teďka si můžeme prostě zkusit spočítat, jak budou vypadat tyhle ty stavy, ty vlastně, to jsou ty vlastní vektory, které odpovídají těm fixním hodnotám té projekce, ostrým hodnotám té projekce. Tak si můžu to spočítat, když bych ten vektor E stočil ve směru osy X. Jo? Natočil bych ho do směru osy X. To by znamenalo, že theta, tenhle úhel, je 90 stupňů, jo? A že phi je 0. A když si to tam dosadíte, tak vám vyjde přesně to, že stav, který ve směru tady týhle osy X má projekci plus, to znamená, to je teda tenhle ten spin up ve směru osy X, že je prostě přesná lineární kombinace se stejnými koeficienty stavů, že jo, s polarizací ve směru osy Z, a to buď nahoru nebo dolů. Jo? To je velice neintuitivní, jo? Protože když představte si, že máte teda vektor, o kterým řeknu, ten odpovídá elektronu, který je polarizovaný ve směru osy X. Tak se vás zeptám, jakou můžu změřit teda polarizaci nebo projekci spinu ve směru osy Z? Tak kdybyste tohle neslyšeli, tak řeknete nulovou, že jo? Protože on je samozřejmě polarizovaný takhle, takže nemůže mít žádnou projekci do té osy Z. Ale teďka vidíte, že to tak není. Vy, když tenhle stav má překryv s oběma těma stavama, spin up a spin down, v té ose Z, to znamená, že s pravděpodobností 1/2 naměříte spin nahoru ve směru osy Z a s pravděpodobností 1/2 spin dolů. Jo? Čili ve střední hodnotě to opravdu bude nula, ale v každém jednotlivém měření budete dostávat prostě různý výsledky. Jo? Tak takhle prostě ta kvantová mechanika funguje. A proto my jsme pak tak namyšlení, protože když my umíme tady tu strašně složitou matematiku, ty dvakrát dvě matice, že jo, a takováhle determinant spočítat jako takovýhle matice, no tak my tomu pak všemu rozumíme a máme pocit, že jsme strašně namistrovaní, že jo, a každému říkáme, no a co vám je na té kvantové mechanice divný, to je úplně krásně, to funguje, já jsem si to zdiagonalizoval a vyšlo mě to, jo, no tak prostě fakt mě to vyšlo. A teď jste viděli, že to je opravdu jednoduchý vlastně, když znáte opravdu jakýsi kalkulus. Tak, teď mám tady otázku, že jo, teď to vypadá, že
vlastně všechny kvantové veličiny mě budou dávat diskrétní spektra. Jo? Já tady musím teda říct prostě bez důkazu, že všechny ty operátory v té kvantové mechanice jsou takového charakteru, že když si napíšete tu jejich matici, jo, tak ona je vždycky teda takzvaně hermitovská. To znamená, že na té diagonále jsou reální čísla a tadyhle ty čísla, co jsou mimo diagonálu, jsou vzájemně komplexně združený. Jo. Tak. A všechny takovýhle matice mají tu vlastnost, že mají právě tolik vlastních vektorů, kolik je dimenze toho prostoru. Jo. Čili když jsem v prostoru 2, tak mám dva vlastní vektory a dvě s nima spojené vlastní čísla. Když budu v dimenzi n, tak budu mít n vlastních vektorů a n vlastních čísel. Jo? Takže to vypadá, že mám prostě vždycky jako diskrétní spektrum, ale teďka, že otázka je, co když půjdu do nekonečně dimenzionálního Hilbertova prostoru, což je normálně teda, to se bohužel musí udělat. Už abych spočítal ten vodík, blbej, prostě, tak já musím, abych spočítal ty energie toho vodíku, tak já musím bohužel se vydat do toho nekonečně dimenzionálního Hilbertova prostoru a tam to dopadá tak, že spektra těch veličin můžou být jak diskrétní, tak spojitá. Jo? Tak já jsem vám tady pracně jsem si spočítal nějaký nebo vymyslel nějaký příklady, jo? Ale ani je tady asi moc nepoužiju. Tak tady máte například takovouhle matici jednoduchou. Vidíte, že to je taková tridiagonální matice, tady na diagonále je furt stejný číslo a tady mimo diagonálu jsou takhle měnící se čísla. Je to matice n krát n, tady všude jsou nuly. Tak od téhle matici se dá dokázat, že má krásně spektrum 0, 1, 2, 3 a tak dále, až do n, kolik je dimenze toho prostoru. Jo? Nebo teda ono to bude asi, já teď nevím, od jedničky do n, nebo od nuly do n minus 1, já teď úplně nevím. Tak prostě takováhle matice dávám krásně diskrétní spektrum. A bude to nekonečně dimenzionální matice, když půjdu prostě z n do nekonečna, tak pořád budu mít krásný diskrétní spektrum. Čili můžu dostat diskrétní spektrum, ale tady vám ukážu jinou matici, takovouhle, tady taková vypadá jako jednodušejc, tam jsou furt konstantní nějaký čísla. O téhle matici se dá ukázat, že všechny její vlastní čísla jsou na intervalu od 0 do 1, ale teď, jak mě roste ta dimenze, tak ty vlastní čísla to tam se zahušťujou prostě, že jo, a vytvářejí tam prostě, dá se prostě ukázat, ono je to netriviální, dá se ukázat, že v limitě n jde do nekonečna, oni prostě ty vlastní čísla, ten interval 0,1 hustě pokryjou. Jo? Takže vlastně ta matice nakonec v té limitě nekoneční dimenzi bude mít prostě spojitý spektrum. Čili oba případy jsou možný. A jsou možný i případy, kdy máte jeden operátor, který má kombinovaný spektrum, kus jeho spojitýho a kus jeho diskrétního. To se běžně děje už v těch nejjednodušších problémech. Když si například vezmete nějaký takovejhle potenciál, no třeba už tenhle potenciál vodíku, já tady nemusím kreslit žádný jiný, tak ukáže se, že tady v té oblasti záporných energií, tady mám to krásný diskrétní vodíkový spektrum, který už poprvé vypočet Bohr, a tady v té oblasti v těch kladných energiích mám prostě spojitý spektrum. Tady už jsou všechny možné hodnoty energie jsou přijatel možný, jako jo, jsou to vlastní vektor, vlastní energie toho Hamiltoniánu. Ono je to ještě o něco těžší, protože jako ty stavové vektory, které odpovídají těm jednotlivým vlastním číslům v té limitě n jde do nekonečna, třeba pro takovouhle matici, oni nějak vlastně vyběhnou z toho Hilbertova prostoru ven a tak dále. Jo. Jsou tam různý matematický problémy. Já jsem tohle tady chtěl říct jen proto, že do dneška se člověk často setkává s otázkou, no ale teď ta kvantová mechanika přece všechno kvantuje, takže souřadnice musí být taky kvantovaná a hybnosti musí být taky kvantované. Cokoliv, co si vzpomenete, musí být přece nakvantované, když je to kvantová mechanika. Tak nemusí. Prostě ta limita n jde do nekonečna, nekonečná dimenze Hilbertova prostoru, dokáže vytvořit i veličiny se spojitým spektrem. Jo? Takže v rámci kvantové mechaniky je možný jak spojitý, tak diskrétní spektrum, ale důležitý je, že dostáváme ty diskrétní hladiny pro ty vázané kvantové systémy. Tak. Teď bych chtěl jako dál postoupit v těch různých podivnostech a divech kvantové mechaniky, tak
Když teda řekneme, že operátory, teda že veličiny jsou reprezentovány operátory a operátory, jak vidíme, to jsou, to můžou být například matice, tak hned vidíme, že ty jednotlivé, že ty operátory, které odpovídají jednotlivým veličinám, dvěma různým veličinám, můžou a nemusí splňovat komutativní zákon, že jo? Prostě pro v rámci klasické mechaniky, že jo, pozorovatelné veličiny byly čísla vlastně, byly to nějaké funkce ve fázovém prostoru, že jo, v každém bodě toho fázového prostoru ta veličina nabývala nějakou hodnotu. Takže když jsem vynásobil dvě takové funkce, tak bylo úplně jedno, jestli jako jednu dám napravo a druhou nalevo nebo naopak, že jo, protože čísla komutujou. Zatímco matice ty nemusí komutovat, jo, takže platí, že AB se nemusí rovnat BA, dokonce se proto zavádí takováhle záležitost, to je zase komutátor, to je trošku podobný jak s tím operátorem, když normálnímu člověku řeknete, že komutátor mám nějaký, tak si zase představí něco úplně jiného, tak my v kvantové teorii si představujeme tohle, takovouhle závorku AB a je to prostě rozdíl AB minus BA. Jo? Tak dneska by se možná ta hudební skupina už jmenovala jinak. Třeba by se nazvali jako komutátor AB nebo jako něco takového. Tak v zásadě mám, když si vezmu dvě veličiny, tak mám dvě možnosti. Buď ty veličiny komutujou, to znamená jejich komutátor je roven nule, AB rovná se BA, anebo nekomutujou, to znamená jejich komutátor je různý od nuly a AB se nerovná BA. Jo? To jsou dvě možnosti. Tak nejprve se podívejme na možnost, kdy komutují. Já tady něco mám matematicky dokazovaného, ale už to nebudu tady se pokoušet prostě komentovat. Ukazuje se, a je to tady napsaný, když tak ty moje prezentace jsou mimochodem taky dostupné jako na mých stránkách na webu, tak kdo chcete, tak se tam na to podívejte, ale tohle je jaksi běžná knowledge kvantové mechaniky, kterou najdete v každé učebnici. Tak ukazuje se, že když máte dvě komutující veličiny, to znamená veličiny, jejichž komutátor je roven nule, takže tyto veličiny se dají, že můžete najít společné vlastní vektory pro obě ty veličiny. To znamená, najdu vlastní vektor A, který je vlastním vektorem té veličiny A a zároveň je taky vlastním vektorem té veličiny B. Jo? Čili když bych to měl znázornit geometricky, tak existuje jakoby společná báze vlastních vektorů obou těch veličin. Jo? A má to řadu dynamických důsledků a tak dále. Jo? Ale uvědomme si, že tohle je ten standardní stav, který očekáváme z klasické mechaniky, protože v klasické mechanice samozřejmě všechno komutuje, že jo, jak jsem říkal, ale taky, když vezmu dvě nějaké veličiny ve fázovém prostoru a teďka řeknu, dobře, já mám jako částici, která se vyskytuje v nějakém konkrétním bodě fázového prostoru, no tak tohle je její souřadnice, tohle je její hybnost, energii do počtu, že jo, tady z tohohle výrazu, tak tohle to je její energie. Jakoukoliv veličinu si vymyslím, tak jít na počtu pro tenhle ten stav toho objektu. Čili ten objekt má všechny hodnoty všech možných myslitelných veličin, ostré hodnoty. No, tak to teda je možný, pokud ty dvě veličiny prostě v kvantový, pokud ty dva operátory komutujou. Ale mnohem zajímavější je teda případ, kdy ty veličiny nekomutujou a pak se dá ukázat, že nejde najít báze takové, nebo nejde najít vlastní vektory, abych to řekl, nejde najít vlastní vektory takové, že budou společné oběma těm veličinám. Já budu mít vlastní vektor třeba souřadnice, ale vlastní vektor hybnosti s tímhle nebude nikdy totožný, bude vždycky někde mezi. Jo? A zase s tím vlastním vektorem hybnosti nebude nikdy totožný vlastní vektor souřadnice. To prostě nejde zařídit obecně. Nebo nejde to zařídit pro ty všechny vlastní vektory najednou. No a to má za následek relace neurčitosti, o kterých jste už možná slyšeli a který zavedl tenhle pán Werner Heisenberg. To v podstatě zhruba bych řekl to tak, že ta relace zní takhle. Tohle je neurčitost souřadnice, neurčitost hybnosti, že musí být větší nebo rovna než polovina Planckovy konstanty. A dá se to představit tak, že my třeba můžeme zmenšovat neurčitost x. To uděláme tak, že se budeme přibližovat tomu vlastnímu vektoru x, ne? Protože vím, že v tom ten vlastní vektor x odpovídá úplně prostě dokonale určení souřadnici. Ale tím se zároveň budu vzdalovat tomu vlastnímu vektoru p, jo? Protože oni nejsou totožní. A naopak, když se budu snažit zlepšit přesnost souřadnice, teda hybnosti, tak se budu vzdalovat
prostě vlastnímu vektoru x. Takže tady platí takováhle jako relace, že musí být splněno, že to delta x, delta p leží někde tady. Jo? Tak to všichni známe, to je jako banální pravda, ale má to závratný taky důsledky prostě i kosmického charakteru, protože vlastně vám to říká, že hmota bude klást odpor stlačování. Ne? Když se budu snažit, vezmu si nějaký částice, který začnu stlačovat dohromady, tak to vlastně znamená, že se snažíte jako zmenšovat neurčitost x, jo? Jak tu hmotu stlačuju, tak zmenšuju vlastně to delta x. Jo? Ono teda přesněji řečeno, tohle platí pro částice, nerozlišitelné částice fermiony, pro které platí Pauliho vylučovací princip především, jo? Protože to nebudu teď jako úplně vysvětlovat, jak to s tímhle s tím je, ale při stlačování těch částic si to můžete představovat tak, že jako ty fermiony, každá z nich, oni jsou takový jako samotáři, ty fermiony, tak zhruba řečeno, když každá ta částice sedí jako v nějaký prostorový komůrce sama a nepustí si tam nikdy jinou částici a vy, když se snažíte tohleto stlačit, tak zmenšujete velikosti těch jednotlivých komůrek, jo, a tím, ale musíte nutně zvětšovat, teda tím zmenšujete neurčitost delta x, ale tím tedy zvětšujete neurčitost delta p, ty částice v těch komůrkách prostě řádějí, že jo, oni tam jako čím dál tím víc řádějí a vytvářejí tlak. A ta hmota se brání tomu stlačování, tak někdo tomu říká Fermiho tlak, protože to platí pro ty fermiony. Já bych to nazval Heisenbergův tlak, protože prostě to vyplývá z Heisenbergovy relace neurčitosti. Bližší výpočet ukazuje, že ten tlak roste s hustotou, buď jako ρ na 5/3, to by bylo v rámci nerelativistické kvantové mechaniky, anebo jako ρ na 4/3, což je teda, to by bylo v rámci relativistické kvantové mechaniky, to bych možná asi měl k tomu říct nějaký komentář, jo, ale vůbec to není potřeba prostě pro ten výklad další, ale stejně to teda řeknu, že my víme, že tady, když si bych si značil P a tady si značil E, tak dejme tomu, z relativity víme, že každý těleso, i když stojí, tak má klidovou energii m0c kvadrát, kde m0 je klidová hmota toho tělesa. No a když mám nerelativistickou částici, že jo, tak její kinetická energie roste jako p na druhou lomeno dvěma m0 zhruba, jo? Takhle prostě s tou hybností té částice. Zatímco pro relativistickou částici platí jiná relace, a sice to, že E se rovná, tady je to m0c na druhou plus pc na druhou. Jo? Takhle vypadá ten vztah. A teď, když se na to podíváte, tak pro hodně velké hybnosti to už nedává kvadratickou závislost, ale jako lineární závislost. Ono to tady běží k nějaký asymptotě, prostě, která pak roste lineárně. Jo? Takže vlastně nakonec v té relativistické teorii potom ten tlak neroste tak závratně s tou hustotou, takže tam je jenom mocnina 4/3. Jo? A tohle to má právě astrofyzikální důsledky, protože když máte třeba hvězdy, které kolabují vlivem své hmotnosti, zkrátka je to hvězda, která už vyčerpala svoje jaderné palivo, už nemá žádný další, tak prostě začne kolabovat, protože už jí nedrží ten tlak jakože od toho záření a té teploty vevnitř, tak ona začne se smršťovat. No ale teď se ukazuje, že jsou vlastně tři takový hlavní scénáře, kam to může dojít. Když ta hvězda není moc hmotná, tak to dopadne tak, že vytvoří bílýho trpaslíka takzvaného, a to je právě objekt, ve kterém je obrovská hustota 10^9 a tam vlastně se děje to, že ten kvantový tlak, ten Heisenbergův alias Fermiho tlak plazmatu drží vlastně tu gravitaci. Jako už to dál nejde, to je kvantový efekt, že to nejde dál. Jo? Pak další možnost je, když ta hvězda je ještě hmotnější, tak tenhle tlak ho neudrží a tam se stane to, že se vytvoří ještě jako takový fundamentálnější plazma, tvořený prostě uvolněnýma kvarkama a gluonama, o takovejhlech věcech se tady budeme bavit příště. Ta hvězda potom má ještě mnohem větší hustotu, 10^17 kilogramů na metr krychlový a říká se tomu neutronová hvězda. Jo? A zase, co ji nakonec zastaví, ten její kolaps, je vlastně ten kvantový tlak.
No a nakonec samozřejmě, když je ta hmotnost té hvězdy ještě větší, zhruba řečeno, tak prostě vznikne černá díra. Už prostě už jako ani ten kvantový tlak nedokáže zabránit prostě tlaku té hmoty. Jo? Tak tohle jsou skutečně, když chcete se věnovat takovýmto věcem, tak potřebujete znát prostě kvantovou mechaniku, protože tam vevnitř prostě probíhají kvantové efekty a je to prostě na téhle fundamentální úrovni těch Heisenbergových relací neurčitosti. Jenom takovej prostě malej historický exkurs, jako ten Heisenberg, to je prostě úžasná historie vlastně těch relací neurčitosti, kdy Heisenberg někdy v roce 1925 z jara dostal záchvat cené rýmy a odjel se léčit na tento ostrov Helgoland v Severním moři. A tam prostě začal pracovat na nějaké teorii, prostě, která by umožňovala popisovat přechody v rámci atomu. On byl prostě nespokojen s tím, že Bohrova teorie to prostě nepopisuje dobře a že ten elektron, který teda vykonává nějaký přechod v rámci atomu, tak on vlastně je na nějakém místě, která neodpovídá ani té jedné orbitě, ani té druhé orbitě, tak jak ho vlastně popsat. Tak on přišel na to, že ho bude popisovat pomocí jakési dvojindexové veličiny, jo, polohu toho elektronu a jeho hybnost také pomocí nějaké dvojindexové veličiny. Jo. Vyvinul proto kalkulus takovej, ve kterém jehož esenciální součástí bylo, že to x a to p, tyhle ty dvojindexové veličiny prostě nekomutovaly. No, protože oni to byly totiž matice, jo. On když potom se vrátil z toho Helgolandu, tak to ukázal svým spolupracovníkům Bornovi a Jordanovi, jo. A ty mu řekli, no to je přece maticový počet. To jako v té době to ku podivu nebylo tak pěstovaný. Takže oni prostě v tom rozeznali, tak potom společně publikovali sérii článků, ve kterých tenhle kalkulus rozvinul. A to už bylo v roce 1925. Jo. To bylo před Schrödingerem, necelý rok prostě předtím, než přišel Schrödinger ze svojí teorií vlnové funkce. Jo. A fyzikové to ne úplně dobře přijímali, protože to bylo jako hrozně matematicky abstraktní, jako takový podivný, prostě takový podivný popis a pak s velkou úlevou přijali, když teda Schrödinger zavedl svoje vlnové funkce a ukázal ve svých článcích, že ten jeho kalkulus pomocí vlnových funkcí je úplně ekvivalentní tady s tímhletím kalkulem. Jo? Nicméně Heisenberg pak za to dostal Nobelovu cenu, dřív než Schrödinger, Born potom také dostal Nobelovu cenu, i když za něco jiného, už za interpretaci vlnové funkce. A Jordan nedostal Nobelovu cenu, ten nedostal nic. Tak já bych se teď tady odstřih a řekl bych, že... No, dobrý, no. Tak řekl bych, že víme, že vidíme, že teda... Nebo řekl jsem, já sám jsem řekl, že kompatibilita veličin, to jest, nebo spíš nekompatibilita veličin, tenhle ten koncept, že je ryze kvantový koncept, že ta skutečnost, že dvě veličiny budou splňovat nějakou relaci neurčitosti, že to je naprosto kvantová záležitost, jo? Že to nemůžu dostat nikdy v kvantové mechanice. Tak v klasické mechanice. Tak částečně je to pravda, ale částečně ne. Jo? Je to pravda v tom smyslu, jak už jsem tady říkal, když si třeba představím teda systém s jedním stupněm volnosti, jako třeba ten oscilátor, tady si prostě položím bod, to je prostě souřadnice a hybnost toho oscilátoru, tak já vidím, že obě ty hodnoty jsou ostrý. Jo? Ale statistická fyzika pracuje často s takovými jako zobecněnými stavy, kde ta hodnota, ten bod v tom stavovém prostoru, v tom fázovém prostoru není úplně ostrý, ale je trochu jako nějak rozmazaný. Říkáme, že mám nějaký pravděpodobnostní rozdělení v tom fázovém prostoru. Že? A k čemu je to dobrý, že když řeknu, vezmu tuhle tu křídu, tak ta se skládá, dejme tomu, z 10 na 23 částic. Že? Takže Hilbertův, teda stavový prostor, fázový prostor, to je 6 x 10 na 23, to je poměrně veliká dimenze. Já asi těžko budu schopen určit stav tohohle objektu. Jako to nebudu nikdy schopen. V takhle obrovský dimenzi to nelze. Jo? Takže prostě asi bude vhodné pracovat tak, že řeknu, že prostě ten stav se nachází někde v nějaký větší oblasti toho fázového prostoru a nevím přesně kde. Jo? Ale to jsou prostě množina stavů, které jsou možné. Ještě jim můžu přidat
přidělit nějaký pravděpodobnosti, jo, a o tom, jak tohle to udělat konzistentně a tak dále, a aby to bylo fyzikálně plauzibilní, tak o tom je právě statistická fyzika a termodynamika, jo. No ale jakmile teda v téhle rovině začnu pracovat s těma dle zobecněnýma stavama, který nemají ty ostrý úplně hodnoty tadyhle, jo, jako nejsou to body, tak vidíte, že už najednou začne fungovat něco trochu takového jako princip neurčitosti. Protože já, dejme tomu, budu moct udělat takovejhle jako lívanec, který bude mít ostrou hodnotu hybnosti. Tady bude celý lokalizovaný podél téhle čáry, která odpovídá konstantní hybnosti. Ale v tom případě už bude delokalizovaný v tom Q, že jo, v té souřadnici. Nebo naopak, lokalizuju to v Q a tímto ale delokalizuju v P. Jo? A nebo můžu mít stav, který nakonec je delokalizovaný v obou těch souřadnicích i hybnostech, jo? V obou těch veličinách, ale už to nejde, abych vlastně jediná možnost, jak udělat stav, který má ostrou hodnotu P i Q zároveň, je namalovat tam ten bod. A to je proto, že ty čáry tady, to jsou čáry, které odpovídají konstantním hodnotám toho P a Q, jsou vlastně kolmý. Že jo? Takže když já uspokojím tu jednu, tak jsem tím pádem, teda takhle, uspokojím jako ten směr tedlecen, tak jsem tím pádem jako neuspokojil ten směr druhej. A naopak, nebo něco mezi tím. Jo? Tak prostě vlastně už i ve fázovém prostoru pro veličiny, které teda mají ty, řekněme, ekvy plochy nebo plochy konstantních hodnot, které je nemají totožný, tak už je obecně těžký sestavit, najít takový rozdělení, nebo prostě je obecně nemožný najít takový rozdělení, jako který má nějaký nenulový rozptyl v tom fázovém prostoru, který by ale dávalo ostrý hodnoty obou těchto veličin. Jo? No, tohle se dá teda formalizovat a já to nebudu prostě úplně tady hrotit. Jo? Dá se to formalizovat pomocí pojmu Poissonova závorka, kterou řada z vás už jako zná z přednášky o klasické mechanice, že ta Poissonova závorka v podstatě se jí dá dát nějaký význam právě toho, že to určuje, do jaké míry se ty plochy o konstantních hodnotách těch jednotlivých veličin odchylují. Jo? Poissonova závorka je teda definovaná pro dvě obecné veličiny, že jo, takovýmhle předpisem. A teďka vidíte, že když já bych do toho dosadil za to A, za tu veličinu A bych si dosadil přímo souřadnici Q a za tu veličinu B bych si dosadil hybnost, tak bych tady měl DQ podle DQ krát DP podle DP, no to je samozřejmě 1, minus DP podle DQ krát DQ podle DP, to je zase 0. Jo? Derivace podle té druhé, že jo, je 0, to jsou dvě nezávislé proměny. Takže ta Poissonova závorka, tato pro QP je přímo 1. Jo? A ta nenulovost té Poissonovy závorky právě vystihuje ten charakter, že ty ekvipotenciální plochy, teda nebo ekviplochy, nebo ty plochy o konstantních hodnotách těch veličin, že jsou vzájemně kolmí. Pokud by Poissonova závorka byla nula v daném místě toho fázového prostoru, pak by to znamenalo, že ty nějaký nadplochy v tom fázovém prostoru, že lokálně splývají. Jo? A tohle to vlastně je analog, klasický analog té nekompatibility, jo? Protože já když řeknu, že mám teda veličiny s nenulovejma Poissonovejma závorkama, tak v tomto smyslu, v tom smyslu té statistické fyziky, pro ně taky platí jakýsi relace neurčitosti, když už to nejsou ty striktní heisenbergovské relace neurčitosti, ale něco obdobného. Jo? Tak tohle si otcové zakladatelé kvantové mechaniky všimli. Ono není prostě náhoda, že když budete počítat komutátor té pozorovatelné Q a pozorovatelné P, tak vám vyjde I krát Planckova konstanta a platí, že vždycky máte-li Poissonovu závorku nějakou, tak když to nakvantujete, tak ty operátory odpovídající budou mít nenulový komutátor, který bude rovnej IH krát to, co tady bylo v té původní Poissonově závorce. Jo? To je taková jako krásná podle mě věc, na kterou přišel Dirac už jako v raném období kvantové mechaniky a podle mě to docela ukazuje, že ta kvantovka je prostě, že to není tak, že by ta kvantová mechanika byla úplně nová, že by prostě všechno, s čím přišla,
bylo tady prostě poprvé. Částečně už něco podobného nebo jakýsi analog těch věcí často známe už i z klasické mechaniky. No, ten Heisenberg právě v té své maticové mechanice byl schopen tenhle ten kvantový komutátor prostě těch jednotlivých veličin povýšit vlastně na téměř ústřední bod té teorie. On pomocí toho komutátoru byl schopen prostě spoustu věcí spočítat. Jo? Tak já si teďka bych se vrátil tady k tomu nejdůležitějšímu systému všech dob, což je ten harmonický oscilátor. A nebudu to počítat už teďka, slibuju, že to tady nebudeme počítat žádný determinant, ale aspoň trošku něco si tady malinko ukážeme, co se s tím dá dělat. Jo? Tak já si tady kousíček smažu. Tak my máme už tady máme napsaný Hamiltonian, ten jsem tady schválně nechal. To je vlastně energie toho harmonického oscilátoru. Fyzik tomu řekne H, protože tomu říká Hamiltonian. Jo? Je to výraz, je to funkce P a X. Tak teďka to X tady, pardon, zaměním za Q, abych byl konzistentní s tím značením, co mám tady. Jo? Takže mám takovouhle prostě funkci a teďka, když jsem řekl, že v kvantové mechanice všemu, co v klasické fyzice byla funkce ve fázovém prostoru, přiřadím nějaký operátor, no tak to musím udělat. Tak tam musím namalovat střížky a tím mám jako hotovo, protože jsem zavedl operátor harmonického oscilátoru. No a jako druhá věc je, že jako vím, že ty P a Q mají nějaký nenulový komutátor a ukazuje se, že jenom znalost tohohle komutátoru mě stačí k tomu, abych vypočítal tohle krásný spektrum, který jsme tady už jednou počítali pomocí té staré kvantové mechaniky. A stačí mě to prostě tak, že mě to vyjde správně, že budu mít prostě ty energie, včetně té jedné poloviny tady, jak jsme to tam jako nedokázali dostat, tak teď to tam jako dostaneme. Takže tady bude, tohleto je to spektrum harmonického oscilátoru, že jsou to ekvidistantní energie, kdy tady jsou nějaký kvantový čísla 0, 1, 2, 3, že jo, to číslo je vlastně tu hladinu příslušnou. Tak abych tohleto dokázal udělat, tak si stačí uvědomit jednu velmi jednoduchou věc. Vy jako, myslím, že někteří z vás už se ten harmonický oscilátor skutečně počítali na nějaký přednášce. Jo? Já to tady počítat nebudu, ale jenom naznačím, jak se to vlastně dostane. Když se podíváte na tenhle výraz, tak to je vlastně součet kvadrátů dvou čísel. Že jo? Součet kvadrátů dvou čísel. A to by mě napadlo, že by se třeba dalo napsat tak, že bych si tady vytknul nějakou jednotku energie, tu si označím tímhle točitým E, nebo epsilon, jak chcete to nazvat. Jo? To bude jednotka energie a zbytek už bude bezrozměrný. A teďka řeknu, že ten zbytek, vlastně to bude absolutní hodnota nějakého komplexního čísla na druhou. Jo? Že tady budu mít zavedené nějaký komplexní číslo, který bude vypadat jako B1 plus IB2, tak proč ne, že jo? To určitě půjde. Že jo? Tady mám součet kvadrátů dvou čísel, tak najdu B1, B2 velmi jednoduše, aby tohle to platilo. Jo? Tak aby to platilo, tak jsem řekl, že velmi jednoduše, tak tady si vytknu to epsilon, tady si to epsilon teda musím zavést, teda už já bych to spíš nazýval E, jo? To je ta jednotka energie. No a teďka tady najdu odsud, že třeba jako jedna možnost je, že to B by mohlo vypadat tak, že jo, tohleto, že to B by mohlo vypadat tak, že to bude, já si zavedu tohleto jako tu první souřadnici, jako tu reálnou část, takže to bude M omega na druhou lomeno dvěma E z toho odmocnina a teď tam zavedu imaginární část a to bude zase odmocnina tady z tohohle, z toho jedna lomeno dvě M epsilon a tady je Ičko, že jo, takhle, tak to zavedu, že jo, tak samozřejmě B s hvězdičkou, bude to samý, ale tady bude mít, prosím, jo, tak to jsem, jasně, tady musí být samozřejmě, tady musí být Q a tady musí být P, jo, tak správně, děkuju. Když budu dělat komplexně združený B, tak tady, protože tady je I, tak tady bude jenom mínus a hotovo. To je všechno. Tyhle dvě čísla, když vynásobím B s hvězdičkou, tak dostanu prostě přesně tenhle ten výraz. Jo? No,
Tak, to je vlastně jednoduchý trik, jo? Prostě strašně jednoduchý, který vám hned řekne, jak vypočítat tyhle ty hodnoty. No. A z tohle se může teď stát startovacím bodem pro kvantový výpočet, který už tady nebudu procházet do detailu, jo? Ale jenom tak jako naznačím, co se tady dostává, tak když jsem v kvantové oblasti, tak hnedka si zvolím to epsilon, to je ta energie, tadyhle ta energie, že? Tak to si zvolím jako H omega, to už vím, že to je ta správná energie pro harmonický oscilátor, tak to je první věc. Druhá věc, vím, že teďka ty Bčka, z toho se musí stát operátory, ne? Protože Qčko a Pčko jsou taky operátory, tak já s tou udělám operátory. Teďka vím, že Q a P mají nějaký komutátor, a sice komutátor IH, no tak to můžu nějak, že jo, teď můžu začít zkoušet počítat komutátor toho B a B kříž, teda teďka to B s hvězdičkou přejde na B kříž, prostě to bude hermitovský sdružený operátor k tamtomu, to už je jedno, tak budu moct počítat tenhle komutátor B, B kříž, prostě ten vypočítám na základě znalosti tohohle komutátoru, velmi jednoduše. A vyjde mě jedna, ještě jednodušejc než tenhle komutátor, to je krásný komutátor jednička, no tak to je hodně pěkný. No a pak, jako když toto všechno tedy projdete, tak zjistíte, že celý ten harmonický oscilátor se vyjádří jako tímhle, takovýmhle vzorečkem H omega B kříž B plus jedna polovina. Jo? No ještě k tomu, abych to udělal, tak jsem tady musel si uvědomit, že když jsem tady prostě, kde to bylo, tady jsem psal, že B, B s hvězdičkou, že je tato absolutní hodnota na druhou. A teďka to jsou operátory teďka z těch B a B s hvězdičkou. Jo? A ty obecně nekomutujou, jejich komutátor je jedna, tak já nevím, v jakém pořadí je tam mám napsat. V klasické fyzice to je jedno, že jo? Když tam napíšu B s hvězdičkou B, tak je to totéž, co B, B s hvězdičkou. Tak já to tam napíšu symetrickým způsobem, že tam napíšu B s hvězdičkou B plus B, B s hvězdičkou lomeno dvěma. Jo? To je prostě nejlepší, co umím. Tak to tam dám a když to prostě dopočtu dál, tak z toho vyleze, že tenhle ten Hamiltonián vyjádřím prostě jednoduchým způsobem, že H se rovná H omega, a teď tady bude teda to B kříž B, teda B kříž B plus jedna polovina. No a teďka, když budu studovat, že jo, tohle je vlastně jediná netriviální část toho operátoru, jako vlastní vektory, teda vlastní hodnoty tohodle H budou určený vlastníma hodnotama tohodle B kříž B. Jo. A prostě vhodnýma trikama, ve kterých se využívá jenom těch komutačních relací, se ukáže, že vlastně ty vlastní vektory můžou tvořit, že jsou prostě, že nabývají hodnot 0, 1, 2, 3 a tak dál. To za prvé. A za druhé, že ty operátory B kříž a B, že tam dělají takovouhle věc, že když vezmu vlastní vektor, pro který tenhle ten operátor má vlastní hodnotu 0 nebo 1 nebo 2, tak to B kříž mě jako posune na ten stav, který má vlastní číslo o jednotku větší. Jo? Čili já jsem řekl tohle, že tohle ten operátor může mít vlastní čísla, které se rovnají 0, 1, 2, 3 a tak dál. A teďka, když chci přecházet od těch nižších k těm vyšším kvantovým číslům, tak tam mě nese ten operátor B kříž. Tímhle směrem mě nese ten operátor B kříž, zatímco tímhle směrem, když se chci posouvat dolů, tak tam mě nese ten operátor B. Jo? Tak tady je B se střížkou. Operátory vždycky značíme se střížkou. To jsem neřekl na začátku, tak to říkám aspoň teďka. Takže mám vlastně takovouhle žebříkovitou strukturu, a to je přesně to, co je vidět na tomhle obrázku. Mám tady provazový žebřík, tohle to je stav, to je základní stav harmonického oscilátoru, tamto N, tady to je nula. Když na to zapůsobím B kříž, na ten vektor, tak se vyšplhám na tenhle ten, tak z tohohle stavu, z téhle vlnové funkce, dostanu tuhle vlnovou funkci a mám N rovná se 1. Když zase zapůsobím B kříž, tak jsem na tomhle stavu a mám N rovná se 2 a tak dál. A když chci jít dolů, tak zase používám ten operátor B. Ten zase to ponižuje prostě k těm nižším hodnotám. A je přirozený teďka o tom mluvit tak, že vlastně to N, tady to B kříž B, to je jako nějaký operátor N, který udává počet jakýchsi částic v tom systému. Ne? Tady není žádná částice, tak ten systém je v nejnižším stavu.
Tady je jedna částice, takže ten systém má energii o H omega větší. Tady jsou dvě částice, takže ta energie je o 2H omega větší. Že jo? A tak dál. Tohle to je jako počet jakýchsi fiktivních částic. A co to je za částice? No tak, protože oscilátor je cosi, co kmitá, tak kmitání to je něco jako zvuk, tak pro tyhle ty částice se vžilo slovo fonon. Jo? Tak jako foton je kvantum elektromagnetického pole, že jo? Kvantum světla, dejme tomu, tak tohle to je kvantum vlastně kmitů. Jo? Prostě harmonický oscilátor je prostě archetypální systém pro něco, co kmitá, tudíž prostě jeho kvanta jsou fonony. Jo? Tak tohle to pro nás teďka bude vlastně důležitý bod pro to, co ještě chci tady ve zbytku přednášky stihnout. A vypadá to ale, že dneska trošku přetáhnu, protože teda od téhle chvíle už přetahuju. Jako, a jestli chcete, mám udělat přestávku tady chvilku, jako, abyste mohli, kdo chcete, odejít. Jako, případně můžete odcházet samozřejmě i už i průběžně. Já tady tohleto jako nechci, ono tohleto, co teď chci tady dělat, už nemůžu opravdu udělat takzvaně do mrti, jo? Jako že bych to tady opravdu nějak odvodil, už jsem tak nedělal ani ten oscilátor a můžu to, jako chci to jenom tak jako naznačit, jak se to dělá, ale nicméně chtěl bych to nějak stihnout, protože si myslím, že to je celkem důležitý. Jo? Půjde nám o kvantování kontinua. Jo? My jsme až dosud kvantovali nějaký objekty, které měly několik málo stupňů volnosti. Například ten oscilátor má jenom jeden, tady v tomhle případě jenom jeden stupeň volnosti, to je ta jedna souřadnice. Že jo? Ale teďka, když si můžu si vzít nějaký systém, který má více stupňů volnosti, ale hlavně můžu si vzít systém, který má kontinuum stupňů volnosti. No? Tak jako například by to mohla být jako tyč, jo? Takováhle tyč, kde každý to místo, v každém tom bodě si můžu zavést nějakou veličinu psí, která mě bude měřit výchylku v tom místě, jako výchylku z nějaký rovnovážné polohy. A samozřejmě teďka už to nebude jako číslovaný žádným diskrétním indexem, ale bude to číslovaný spojitým indexem tím x, jako kde jsem na té tyči, jako tady, jo? Tou polohou. Jo? Takže to je typický takový jako nejjednodušší v podstatě možný systém, který jako je kontinuum. A teď se můžeme zkusit podívat, jak bych mohl takovýhle systém jako kvantovat. Jo? Tak není to náhoda, že jsem tady dělal ten oscilátor, protože ono to zase totiž půjde přes ten oscilátor. A proto jsem taky říkal, že ten oscilátor je nejdůležitější systém všech dob, protože mě nakonec dovede k tomu kvantování toho pole, že jo? Nebo těch nějakých spojitých stupňů volnosti. Tak já, abych jako se k tomu dostal, tak si nejprve možná zavedu takovejhle jako jednodušší systém, to je to, co tady mám dole. Jo? To je vlastně, že si zavedu takovouhle soustavu oscilátorů, kde to jsou jakoby kuličky, které jsou spojené pérkama. Jo? A každá ta kulička jako sedí na svý nějaký rovnovážný poloze, která by třeba byla takhle a takhle. Jo? Tohle by byly rovnovážné polohy těch kuliček. Jejich vzdálenost je A, jako dejme tomu. Jo? A teďka ta výchylka, to psí I, že jo? Tohle je I tá kulička, tohle je I plus první kulička, tak tady bych řekl, že mám výchylku psí I a teďka tadyhle ta výchylka na druhou stranu, to by byla psí I plus jedna. Jo? Tak já samozřejmě bych teďka chtěl napsat výraz pro energii takovýhle soustavy oscilátorů. No tak to bych udělal tak, že bych řekl, že energie se rovná samozřejmě kinetické energii, tak to musím sčítat přes všechny ty kuličky. Teď hmotnost jedné kuličky je m půl, teď rychlost teda je psí i s tečkou na druhou, teda rychlost na druhou, tak to je kinetická energie. A teď musím teda napsat potenciální energii. No a tu budu dělat tak, že vezmu jako tuhletu vzdálenost, jako jaká je teda aktuální vzdálenost těchto bodů, tak to je vlastně A plus psi i plus 1 minus psi i, že jo? Tohle by byla, protože teďka beru, že tato výchylka je jako záporná, že jo, se bere. Takže tohle je teďka vlastně vzdálenost těch dvou bodů, ale od nich odečtu to A, protože to je ta rovnovážná vzdálenost, tak když ty
když ty oscilátory, když ty kuličky jsou přesně na těch rovnovážných vzdálenostech, tak to má nulovou potenciální energii. Jo? To jsou, kde ta pružina je prostě volná. Tak bych napsal tohleto a to se rovná samozřejmě, tady to A se odečte, takže to je prostě to psi i plus 1 minus psi i. Tak a to je vzdálenost, ale jako ta potenciální energie bude samozřejmě, že to je oscilátor, bude úměrná kvadrátu tohoto. Jo? Takže to je příspěvek od těch dvou a takhle by tady přispívaly prostě všechny ty dvojice. No a když se na to ale podíváte, že jo, tak tohleto, když to roznásobím, tak to je psi i plus 1 na druhou plus psi i na druhou minus 2x psi i plus 1. Jo? Tak tohleto jsou jakoby dva oscilátory, to je v pohodě, že jo? To jsou dva neinteragující oscilátory, nevázaný oscilátory, a tohle to je vazba. Jo, to je vazba mezi těma oscilátorama, která je teda netriviální. Jo? Takže vlastně tahle soustava, ta tyč bude zřejmě něco jako soustava vázaných oscilátorů. Já když to chci převíst do toho kontinua, tak to udělám tak, že si řeknu, no dobře, tenhle ten rozdíl, ten jako nahradím vlastně něčím jako je derivace, že jo, podle x, jo? Takže tady bude vystupovat kvadrát derivace toho psí podle x, tady že to psí s tečkou, to je teda d psí podle dt. Takže budu mít nějaký takovejhle výraz, ta suma přejde na integrál. Jo? Takhle nějak to bude vypadat. A jak jsem řekl, je to prostě soustava vázaných oscilátorů, protože tohle to prostě tam bude dávat ten smíšený člen. No. Jak ty oscilátory odvázat? Jako, my chceme, aby se odvázali. Oni jsou uvázaný. Tak odvážeme je velmi jednoduchým trikem, ze kterého tady možná někdo bude unaven už, že je matematický to trik, zkrátka. Já na to pustím Fourierovu transformaci, že? Že když na to pustím Fourierovu transformaci, tak vím, že derivace přechází na násobení proměnou. Takže tady mám druhou derivaci, tak tam se objeví prostě nějaký k na druhou, jo? Jako násobení tou proměnou po té Fourierově transformaci. Jo? Když bych to teda přesněji udělal, tak by to bylo tak, že bych vyjádřil to psí, vlastně to psí tady to je jako ta funkce těch výchylek, bych prostě vyjádřil jako řadu prostě kosínů a sínů. Jo? Takže takhle bych to zapsal pomocí takovýhle řady. Tady jsou nějaký prostě složitý koeficienty, normalizační. A tady jsou konstanty KL, což jsou vlastně nějaký vlnový čísla pro každý to řešení. To každý to KL je vlastně rovno 2π lomeno L, kde L je celková dílka té tyče, jo? Protože já si vlastně přesněji představuju, že ta tyč je na konci spojená, protože hledám jako řešení, který má periodickou okrajovou podmínku, to znamená, že tam na konci to zas bude mít stejnou hodnotu, jak na začátku. A toho dosahuju právě tím, že povolím jenom tyhle ty hodnoty toho KL, protože pak se ty vlny tam přesně, prostě ty síny, kosíny přesně uzavřou. Jo, kde L je teda celý číslo, to může nabývat prostě 1, 2, 3 a td. Jo, takovýhle hodnot. Nebude to nabývat hodnoty 0, protože to by znamenalo jenom posun, jo, jako celýho, což nemusím tady uvažovat. Jo. Takže když tohle to tam zavedu, tak schválně si to zkuste prostě tady do této funkce teďka, do tohohle toho výrazu dosadit tohle a dostanete tohle. Jo? Prostě po Fourierově transformaci zkrátka dostanete takovouhle věc. No a teďka to samozřejmě, počkejte ještě, tak ještě zpátky. Tohle to, když se podíváte, tak tady je to fi jako momentík. Tohle to psí byla naše souřadnice. Jo? To psí vlastně, to x je teď jako něco jako index, jo? Tak dřív jsem měl prostě několik třeba částic, tak oni byli očíslovaný od 1 do n. Teďka mám, a každá měla nějakou souřadnici, x1, x2, x3, x4. Tak teďka místo toho diskrétního indexu, který mě čísloval ty částice, mám tenhle spojitý index x, který mě říká, kde jsem tady na té tyči. A to psí v tom bodě x je ta souřadnice té, jako která přísluší jako tomu danému stupni volnosti. Jo? To je to kontinuum právě, jo? Že místo těch několika částic mám teďka prostě spojitý stupeň volnosti, spojitý nekonečnost stupňů volnosti. Takže tohleto psí teď je souřadnice. Já jsem to celý prostě převedl tou Fourierovou transformací tak, že mám novou souřadnici a to jsou tyhle koeficienty fi, které tady stojí v té prostě v té řadě, jo? V tom rozvoji.
Takže vlastně ty fí jsou teď nový moje souřadnice v nějakém tom novém pojetí, v novém zobrazení, v novém prostě pojednání toho systému. Tyhle ty dva výrazy jsou zcela ekvivalentní. Jo? No ale když se podíváte na tenhle výraz, no tak to už vám prostě silně připomíná harmonický oscilátor, ne? Protože tady je nějaký koeficient krát rychlost na druhou, protože tady je fí s tečkou, to je kinetická energie, plus nějaký koeficient krát ta proměna x, teda takhle, krát nějaký číslo k na druhou, to je něco jako omega na druhou v tom Hamiltoniánu toho oscilátoru, a krát fí na druhou, to je něco jako to q na druhou, ta souřadnice na druhou, jo? Prostě mám tady rychlost na druhou, souřadnice na druhou a nějaký koeficienty. Čili velice se to blíží prostě oscilátoru a on to taky není nic jiného než je oscilátor, jo? Akorát je jich prostě nekonečně mnoho těch oscilátorů, jo? Takže já můžu postupovat vlastně starou známou metodou, akorát, že prostě v každém tom místě KL, který jsem tady napsal pomocí téhle rovnice, musím vztyčit jeden ten žebřík provazový, jeden ten oscilátor. Jo? Těch oscilátorů teď bude nekonečně mnoho. Ale umím vlastně už rovnou napsat, jaký je řešení. Prostě řešení toho mýho Hamiltoniánu je něco takovýhleho, jo? Kde tady B kříž B to kreuje jakýsi kvanta oscilací v tom daném KL. Jo? Je tenhle ten bod nějak jasný? No trošku může tady být rušivý, že když to vysčítám prostě přes to nekonečno módu, já teda ještě, abych tady, že ho sčítám přes to L, od jedný do nekonečna, to jsou tyhle ty Lka, ale pak tady sčítám přes tohle záhadný I, tak ještě bych to jenom zdůraznil, že to jsou ty kosínový a sínový módy, jo? Já tady zatím mám ty dva módy, jo? Takže já tady sčítám přes nekonečně mnoho takovejhlech oscilátorů, což je mírně rušivý, protože tahle ta jedna polovina nevinná, taková tam, jako co to jenom ten jeden oscilátor tak mírně posunula, tak ona se nasčítá na nekonečno, že jo. A to je nepříjemný prostě mít na jednou soustavu s nekonečnou energií, ale nám to nevadí prostě, protože my to totiž odečteme. Tohle nekonečno se dá jednoduše odečíst, protože to je vlastně, můžu říct v jistým smyslu, jenom počátek odečítání té energetické osy. Takže tohle nekonečno není nijak fatální a já se ho prostě zbavím tím, že tu jednu polovinu tam škrtnu. Jo? A neudělal jsem tím žádnou chybu. Tohle skutečně problém žádný není. Tak to je jenom jako tady. To. OK, teď jako, když byste tento výpočet prováděli, už jsem tady slyšel něco, někdo tady vzýval nějakého svatého, jsem zaslechl takhle. Já tohle nebudu prostě dělat, nebudu to dělat, tady to pořádně, jenom tak, jako to řeknu, maličko. Když já to tady dělám celý proto, takhle, jako já vám doporučuji si najít nějaký třeba, když vás toto zajímá, tak je to v některých učebnicích fakt detailně a velmi pěkně udělaný. Ale kdybych já to tady měl dělat na téhle přednášce, tak by to byla celá přednáška, a stejně by půlka lidí teda asi nerozuměla, takže to nemá cenu. Ale já potřebuju získat tenhle výsledek, protože je naprosto klíčový, tenhle výsledek. Jako já ještě tady můžu udělat jako nějakou chytrou transformaci, že tady takový tyhle ty sumy, že tyhle ty sumy přes ty Ička a Lka, kde to Lko jede přes kladné hodnoty a to Ičko přes dvě hodnoty, můžu zaměnit za sumu jednu, kde to ale Lko pojede od mínus nekonečna do plus nekonečna. Jo? To je pakatel, jo? To nic není. Jo? A teďka si uvědomím, teďka přichází teda to, co je důležitý. Teď si uvědomím, že co jsou to teda ty Bčka. Když si vzpomenete na ten náš harmonický oscilátor, já bych to tam měl tady prokmitat zpátky. Ježiš, teďka jsem se dostal jinam. Já se prokmitám zpátky. Když se podíváte na náš harmonický oscilátor, tak ty Bčka, to je tohleto, že jo? A teďka tady mám Q, to je teďka pro nás to psí, že jo? To je pro nás to fí, teda respektive, nebo pak to psí, jo? Čili my kvantujeme ty kmity v tom prostoru toho káčka, kde teda ty souřadnice jsou ty fíčka, že jo? To jsou ty amplitudy těch kosínů a sínů. A teďka Bčka s nima souvisejí tímhle způsobem. Tady za to Qčko byste mohli dosadit to fíčko. Takže můžeme říct, že vlastně když bych chtěl dostat to fíčko, tak bych udělal něco takového, že bych, když bych chtěl dostat fíčko, tak bych zkombinoval to B a B kříž nějak tak, že bych řekl,
dám tam to B plus B kříž, ne? Takhle, a tady by byla nějaká konstanta, jo, vepředu. Před tou celou sumou by byla nějaká konstanta, o kterou teďka nehrajeme. Jo? Když sečtu tyhle ty dvě čísla, tak tady dostanu něco, co je úměrný tomu Q. Takže když jdu zpět sem, tady do tohohle místa, tak kdybych chtěl dostat to fi, že jo, tak bych udělal prostě přesně B plus B kříž, tak bych dostal to daný fi L, jako tu danou komponentu. A když bych se chtěl dostat úplně zpátky k té mojí původní proměnný psí, jo, to byla ta výchylka v tom souřadnicovém prostoru, tak bych musel jako vzít zpátky, musel bych udělat tu zpětnou Fourierovu transformaci a tím bych se tam dostal od toho fi. A takže to udělám, to by vypadalo teďka v těchto nových Bčkách nějak takhle. Jo? Takhle nějak by to vypadalo. To je to BL plus BL kříž a teďka, když to sfurieruju zpátky zpětnou Fourierovou transformací, tak bych dostal toto. To tady neověřuju, to je po všech těch transformacích už prostě teďka těžký, ale je to tak. Jo? Já jsem nenašel nějaký úplně triviální způsob, jak to ukázat. Ale tenhle ten výraz je docela prostě důležitý, protože teďka už opouštím tenhle případ jednoduchý tyče, že tady tenhle výraz ani není tak důležitý, ale my jsme jakoby vlastně nakvantovali teda kmity tý tyče, našli jsme energie a tak dál, ale nakonec jsme zjistili, že teda jsme to celý dělali pomocí kreačních a anihilačních operátorů jakýchsi kvant kmitů tý tyče, a ty pomocí těch můžu výchylku té tyče vyjádřit tímhle způsobem. Výchylka té tyče teďka je pozorovatelná, ze který se stal operátor. Takže tohle to celý je operátor a tohle jsou ty kreační a anihilační operátory těch kvant tyče, kvant kmitů. Takže prostě tohle je docela fundamentální nakonec výraz, který jako stačí si z toho všeho nakonec zapamatovat. Jo? Protože tenhle výraz je vlastně východisko pro kvantování pole. Jo? Že teďka jo, přenesme se od kmitů tyče k něčemu obecnějšímu. My víme, že pole je něco, to je nějaká veličina, teď já ji budu značit psí, která je rozprostraněná v celém prostoru. Je to prostě funkce souřadnice a času. V každém bodě má to pole nějakou hodnotu. A tady ty všichni pánové prostě už hned poté, co byla jako prezentována jako konečná kvantová mechanika, vlnová mechanika Schrödingera a maticová mechanika Heisenberga, tak přemýšleli, jak ty jejich postupy aplikovat na nějaké systémy se spojitým počtem stupňů volnosti a právě dospěli k takovýhlemu postupu, že vlastně tu veličinu, to pole, teď to teďka značím jako psí, to byla doteď to pro nás byla ta výchylka té tyče, a teď už je to nějaký obecný fyzikální pole, že si vyjádří tímhle tím způsobem a že řeknou, no dobře, tak v každém okamžiku můžu to pole, v každém bodě můžu to pole napsat nějak takhle a tohleto to je ten operátor toho pole a tohleto jsou kreační a anihilační operátory jakýchsi částic, který souvisejí s tím polem. Čili oni vlastně dospěli k tomu, že tak jako jsme řekli, že oscilátor, harmonický oscilátor, to jsou fonony, tak oni dospěli k tomu, že libovolný spojitý fyzikální pole, to jsou nějaké částice. A to jsou kvanta excitací toho pole. Jo? Čili částice nebo excitace pole jsou částice. A my jako dneska víme, že tyhle ty excitace pole stotožňujeme s elementárníma částicema. Takže excitace pole jsou elementární částice. A naopak, všechny elementární částice jsou excitace pole. Jo? Tenhle obraz, prostě tenhle vztah je strašně důležitý, jo? Ten se prostě nedá přecenit, protože to je ten klíč, který otevřel ty dveře do kvantování takovejhlech spojitých systémů a uvidíme, že prostě, no, dále uvidíme další věci. Jenom bych možná řekl takovou malou poznámku, jo? Jako to jsem se dočet tohleto u Vilčka, jo? Který píše, to je nositel Nobelovy ceny prostě za fyzici, jako za některé důležité objevy ve fyzice elementárních částic. Ten hrozně pěkně o těchto věcech píše, když je to už takový pokročilejší, řekl bych často. No, ale on vlastně říká, no tohle to je klíč k pochopení toho, proč jsou elementární částice nerozlišitelné. Že mám elementární částice, všechny elementární částice, třeba všechny kaony nebo piony, tady jsou třeba dva piony, nedají se rozlišit, neexistuje žádný způsob, jak bych si je očísloval. A je to proto, že jsou to excitace toho stejného elementárního pole. Jako, z
každou elementární částicí je spojeno nějaký vlastně pole, jejímž je excitací. Jo? Tak, takže není divu, že všechny ty částice jsou vzájemně nerozlišitelné. Jo? No a teď vlastně ukazuje se, že tohle je de facto ten jediný způsob, kterým se dají kvantovat, nebo kterým se dá skloubit kvantová mechanika s relativitou, respektive se speciální relativitou jenom. Jo? Protože že jo, viděli jsme, že jaksi důležitým prostě atributem takového systému kontinuálního je, že tam můžu mít prostě úplně libovolný počet částic, že můžu mít nula částic, jednu částici nebo nekonečno částic, libovolný počet, předem to nelze říct. Všechny ty stavy jsou přítomny, tady na ty žebříky můžou být úplně jakkoliv prostě populovaný, můžou být všechny na nule, pak mám vákuum, nebo můžou být všechny prostě na nějaký příčce, nebo aspoň některé na nějaké příčce a pak mám jako systém s nějakým počtem částic, jo, ale vůbec to není daný, jako těch možností je nekonečně mnoho. A to je vlastně jediný způsob, jak může relativita popisovat mnohočásticový systém, jo? Protože jaksi nerelativistická fyzika fungovala tak, že se zachovávala hmotnost a energie zvlášť. Takže představte si, že se zachovává hmotnost a energie, takže když mám dva nějaký objekty, jo, a teďka je prostě srazím, oni se třeba rozpadnou na množství dalších objektů, ale rozpadnou se jen na objekty, které už tam nějakým způsobem byly přítomny. Představte si, že bych měl dvě třeba koule a v nich by byly malé kuličky, srazil bych je, tak ty kuličky, dejme tomu, můžou všechny vylítnout ven, jo, a nebo se můžou nějak přeuspořádat do jiných koulí, jo, ale nemůže se vlastně mě změnit, nemůžou se mě změnit tyhle ty elementární konstituenty, protože se musí zachovat jejich hmota. Jo? Prostě ta hmotnost těch všech kuliček musí zůstat stejná v nerelativistické fyzice. Teďka relativistická fyzika říká, tak energie, hmota, to je to samý, takže já třeba srazím dvě kuličky, které jsou jako opravdu už nemají v sobě žádný další kuličky, ale mají dostatečnou energii, aby vykreovaly další kuličky prostě. Aby se tam vykreovaly další částice. Čili v relativitě, ve speciální relativitě vlastně nelze rozumně se omezit na systém, který má jenom určitý počet částic. Jako tam ten počet částic je zásadně neurčený. Prostě musím vždycky mít soustavu, kde počet částic je zcela libovolný a to teď nějak tušíme, že to je ekvivalentní právě s tím polem, jako s tou soustavou, která má jako, která je kontinuem. Jo? Teď ještě poslední věc, jako taková drobnůstka, kdybyste měli to pole psí, kdyby bylo komplexní, kdyby to pole psí bylo komplexní, tak to jsme zatím neměli, že jo, co to znamená komplexní pole. No, ono se ukazuje, že pole, který je komplexní, tak vždycky nese nějaký náboj. Jo? A nemusí to být teda elektrický náboj nutně. Jo? Jako kdybych měl třeba pole, které by popisovalo elektrony, tak toto pole by bylo komplexní pole. To psí, který by tam vystupovalo, by bylo obecně prostě komplexní číslo, protože elektrony mají elektrický náboj. Tak by to bylo u všech elektricky nabitých částic, ale ten náboj dokonce nemusí být ale ani elektrický náboj, může to být třeba barevný náboj, který mají kvarky a tak dále. O tom tady trochu budeme mluvit příště. No tak zpátky k tomu, kdybych měl pole, který má náboj, a tedy který je komplexní, tak ty veličiny psí a psí křížkem nebo psí a psí s hvězdičkou, to je jedno, jsou rozdílný, protože to je komplexní. A vidíte teda tím pádem, že tady nemám jenom dva operátory, nemůžu tady mít jenom to B a B kříž, ale musím si tady vlastně rozlišit nezávisle prostě B a B kříž a ještě musím přidat nějaký jiný, třeba ho označím A a A kříž. Jo? Mám tady čtyři nezávislé kvantity nějaký, jo, a tudíž nevystačím jenom s těma dvěma, jak jsem to měl předtím, musím přidat další. No a teď se právě ukazuje, a to zase jakože už je nad rámec, že tohleto, že takovýhle pole, který je právě komplexní, tak vždycky vlastně popisuje něco, co se vyskytuje v duálu, že tam kromě těch částic existují ještě antičástice. Jo? Čili jestliže tohle jsem řekl, že jsou částice, tohle anihiluje kvantum toho pole, tohle kreuje, čili tohle anihiluje částici, tohle kreuje částici, tak tohle
To Ačko to dělá totéž, ale pro antičástice. Jo? Ty antičástice se vyznačují tím, že mají opačný náboje a tak dál. Jo? A v podstatě poprvé to navrhl v roce 1928 Dirac. A tak nějak až trochu žertem bych řekl, ale ne úplně, tak to bylo v rámci trošku jako jiný teorie. Ale v roce 1932 Anderson skutečně detekoval poprvé antičástici, první antičástici, která se nazývá pozitron, prostě detekoval ji v kosmickém záření. Tady ji vidíte, to je její stopa v mlžné komoře. A jak poznal, že to je pozitron, no tak asi podle toho, že jednak podle charakteru té stopy se dá poznat, že to je lehká částice, musí to být elektricky nabitý. A teď, jak to odlišil od elektronu, to bylo velmi vtipný v tom, že on nechal to zahýbat v magnetickém poli, takže kdyby tady letěl elektron, tak by letěl takhle, jo, zahýbal by se na opačnou stranu, pozitron má kladný náboj, tak se zahýbal na opačnou stranu. A teď byste ještě někdo měl říct, jak poznal, kterým směrem to letělo, že jo, jestli takhle nebo takhle, ona tam bohužel nejsou šipky, ty částice tam nezanechávají šipky, tak to poznal tak, že si tady dal olověnou destičku, ve který ten elektron ztratil, teda pozitron ztratil energii, takže tady vidíte, že se to zahýbá pak jako prudšejc, prostě po tom průletu tou destičkou, kdyby to bylo obráceně, tak jo, tak by to bylo obráceně. No takže prostě antičástice existují a zase je to nutná rekvizita relativistické teorie, protože když byste se pokoušeli skloubit princip neurčitosti tady s principem kauzality, o kterém tady hodně mluvil Pavel, tak byste zjistili, že to není úplně kompatibilní. Jo? Že si představte, že bych si připravil částici někde tady v počátku soustavy, že jo? A teď bych ji začal šířit rychlostí blízkou rychlosti světla. Takže ona by se pohybovala někde velice blízko nebo až téměř na hraně toho časoprostorového kauzálního kužele, že, o kterém jsme tady už taky mluvili i minule. No ale díky neurčitosti by byla určitá pravděpodobnost, že ta částice by po nějakém čase z toho kuželu vylezla, že by přesahovala ven. A teď co s tím, že to mám jako antikauzální působení, tak se právě ukazuje to, že tady to zachraňují ty antičástice, je to takový trošku jako neintuitivní, ale je to tak, že když ta částice už má takovouhle energii, tak při její detekci můžou vzniknout prostě páry částic antičástic a vy vlastně už tady nedetekujete tu původní částici, nebo nikdy si nemůžete být jisti, jestli detekujete tu původní částici, nebo nějakou částici vygenerovanou už jako tou detekcí vlastní. Jako jo. Čili jak jsem říkal, v té relativistické fyzice se můžou tvořit nové částice, ale abyste třeba zachovali, musí se vám zachovávat náboj a takovýhle různý veličiny, tak je potřeba, aby ty částice se rodily jako v párech, aby se vzájemně vykompenzovaly ty jejich náboje, jo? Aby nebyl porušen žádný známý zákon zachování. Takže vlastně ty antičástice jsou jako potřeba pro to, aby se dokázali popsat i takovýhle jaksi exotický děje, kdy jakoby zdánlivě by mělo dojít k narušení kauzality, ale zase to nelze prostě prokázat díky tomu, co jsem teďka říkal. Jo? Takže to už je teda opravdu závěr mý přednášky. Tady mám tabulku současnou elementárních částic. Ke každému kvarku existuje antikvark, ke každému leptonu existuje antilepton. Jo? Čili prostě podle dnešní teorie to vypadá takto. To jsou ty elementární excitace pole, jo? Teda těch fundamentálních teda polí hmotných částic, to znamená kvarkový nebo leptonový pole, čili tohle jsou ty elementární excitace, tohle to jsou ty k ním združený antičástice, ty prostě združený protějšky. Jo? A příště se tady budeme bavit o tom, jak tyhle ty objekty tady všechny dohromady, pomocí jakých interakcí oni vzájemně interagují, jo? Jak můžu popsat ty interakce mezi těma dle částicema. Tak já už bych to dneska dál nezdržoval, radši to ukončím a ještě jednou se omlouvám za poměrně technickou přednášku. Nebude to takhle vždycky, ale chtěl jsem prostě ukázat, že ta kvantovka dokáže nějak fungovat, pracovat, počítat. Jo? Nakonec my tady rádi počítáme. Tak děkuji vám za trpělivost dneska.
dotaz, jak jste tam říkal, že vlastně části se mi dobrá jako excitace pojí. Čili bych si řekl excitace spojitýho pole. Na druhou stranu zase se říká, že fotony jsou kvanta elektromagnetického pole, že to pole vlastně je zase jakoby nespojitý. Teďko přemýšlím, jak si to dá dohromady. No ne, tak právě já mám to spojitý pole, to je prostě pole, to elektromagnetický, dejme tomu ten vektorový skalární potenciál, jo, nebo jo, prostě něco, co popisuje elektromagnetické pole. A kvantováním tohoto objektu v podstatě přesně v intencích, jak jsem tady naznačoval, prostě přechodem do té soustavy oscilátorů, takhle se to fakt přesně dělá, dostanu ty fotony. Jo? To, co udělal ten, Planck jako velmi intuitivně někdy na začátku, no tak později, že jo, někdy v 30. 40. letech, se to dokázalo jako zachytit do tohohle toho matematického schématu. Že se to převede na tu soustavu oscilátorů a kvant těch oscilátorů. Tím si mám teda představit jako by to spojitý pole. Ano, to je to původ, ten původní obraz. Jo, tak nějak, no. Ano. Já jsem se chtěl zeptat v podstatě na to též, ale ještě, aby to bylo jasný, jste tam kreslil ty pole a nějaký kaony, piony, šipky u nich, jak se pohybujou, to znamená, kontinuum matematický bereme, ale setkávám se s myšlenkama, že fyzikální kontinuum neexistuje právě, protože no, to je jako za rámcem této teorie, jo. Já jsem se tady právě snažil ukázat jako v průběhu přednášky, že ne všechno musí být kvantováno, takže současný kvantový mechanice nebo kvantový teorie souřadnice je opravdu spojitá, jo. Nemáme jí kvantovanou, prostor není jako nějak diskrétní, ale možná, že někde na úrovni kvantové gravitace se tam prostě objeví nějaká diskretizace tohoto, jo, ale to zatím jako nevíme. Tohle je otevřená otázka a jako ta teorie, ze kterou jsem tady jakoby popisoval, s tím to zatím nepočítá. Mně to připadá tak nesmyslný, že bych tu otázku ani neotvíral. No, jako spoustě lidí to připadá naopak docela smysluplný, jo, že existuje nějaká časoprostorová pěna, že jo, fundamentální, že prostě souřadnice opravdu na úrovni, ale strašně malý, že jo, nějakých těch, že jo, Planckových prostě škál a tak, že se prostě nějak kvantuje, jo, ale to zatím je fakt daleko jakýkoliv možnosti experimentálního ověření, takže nevíme, to je prostě science fiction. To je otázka, jestli prostě čas není důsledkem ničeho elementárnějšího. Jasně, může být, to možná se k tomu Pavel dostane v poslední přednášce, ne, nebo něco, ne. Jestli podáš komentář v té otázce teda vztahu toho spojitého pole a kusových částí. To by co je jakoby primární a co no, to... Právě, že ani jedno není ani primární. Je to právě ta zvláštnost kvantové mechaniky, že v kvantové mechanice závisí, které vlastnosti systému zkoumáme. A podle toho se ten systém jako chová. Jo, on se prostě v jiných experimentálních uspořádáních chová jiným způsobem. Jo, už ten harmonický oscilátor jsme tady viděli. Když bych měl polohu, tak se bude chovat jako spojitý systém. Ve chvíli, kdy chci měřit energii, tak tam vidím kvanta energie, kusy energie. Jo, čili to jsou dva pohledy na úplně stejný systém. Při měření energie vidím kusovost, diskrétnost, při měření polohy uvidím prostě nějaký spojitý rozložení. A u těch polí je to všechno akorát mnohokrát zvětšený, že prostě při jednom pohledu se elektromagnetický pole bude chovat jako krásné spojité prostředí, ale při jiných otázkách, třeba při těch energetických a podobných, najednou tam uvidím kus. Jo, čili to závisí na tom, jakou experimentální uspořádání jako udělám, jakou otázku tu jí chvíli položit. Tak to je právě to, jak, že jo, dá se to, v minulý přednášce jsme tady viděli, že jo, interferenční experiment, tak tam k tomu, že jo, ten Bohr říkal, že prostě, když se díváme na to, kterou z těch štěrbin ten elektron letěl, tak uvidím částice, že jo, protože chci studovat částicové vlastnosti. Když naopak ho nechám dopadat na stínítko nerušeně, tak budu měřit vlnové vlastnosti, že jo? Uvidím vlny. Jo? Tak to je velmi podobné a záleží to na tom kontextu, říká se tomu často právě kontextualita. Tak tady v tomhle případě opravdu mám operátor, tamto psi x, což je operátor, který je teda kontinuum, že jo? Ten popisuje jakoby tu něco, co dřív třeba bývalo, to mohlo být tou vlnovou funkcí, že jo? A zároveň to jsem schopen vyjádřit pomocí částic, jako jo.
A je to taková dualita, která se nedá prostě rozebrat. No. Nebo ani nemáme potřebu jí vlastně rozebrat, jo? Protože to matematicky prostě sedí dobře. Takže... Bohr velmi rád zaváděl pojem komplementarity, že prostě jako pohled na jeden systém jako není vystižený jenom jedním popisem, ale prostě vždycky v kontextu, odkud se na to dívám, a že někdy ty popisy můžou být komplementární. V tom smyslu, že se jakoby já vzájem vylužuju, že nemůžu držet na jednou, ale jenom s jedním si nevystačím, na to bych popsal všechny. Jako s tím slonem. Jako s tím slonem, akorát, že se nám nevynořuje slon hold, ale to není divu, protože slona nikdy nikdo neviděl, že? Prostě jsme ho nemohli vidět, když jsme takhle veliký, že jo? Prostě, kdybychom byli malinkatý v tom kvantovém světě, jak se tam dostal ten pan Tompkins, tak bychom toho kvantového slona třeba tam prostě skutečně ho uviděli, jo? Ale pro nás to je nemožné, bohužel. Tak aspoň na závěr takový odlohčení. Takže ten operátor psí s těmi koeficienty kreace a anihilace, ten vlastně popisuje i oscilátor roviny, nebo vektorové roviny, nebo tam přibývá ještě nějaký další koeficient. Pozor, neplest si tohleto psí, který je tady, jo, to není žádná jako vlnová funkce toho oscilátoru, jo. Tohleto psí, co je tady, je vlastně jako analogem té souřadnice toho oscilátoru, jo. Jako, já bych si to představil, jako když to mám, jako právě přechod je odsud sem, já jsem to možná měl říct ještě jako... Okamžitá výchylka v místě. Ano, okamžitá výchylka. Tady bych měl jako soustavu jako mnoha částic, z nich u každý stupeň volnosti je to ta její výchylka vzhledem k nějaký té rovnovážné poloze. Jo, takže mám prostě souřadnici první částice, souřadnici druhý, souřadnici třetí a tak dál. Mám množinu, diskrétní množinu souřadnic. Takže když těch částic bude n, tak mám n stupňů volnosti. Problém s n stupni volnosti. Těch částic může být i nekonečno, tak budu mít diskrétní nekonečno stupňů volnosti. Jo? A já to teď najednou převedu jako do kontinua, že místo toho indexu i, který tady mám, který mě čísluje tu částici, tak zavedu index x. A to je prostě jakoby spojitá poloha tady na té tyči. Jo? A to psí reprezentuje výchylku v tom daném místě. Čili to je jakoby analog souřadnice v tom oscilátoru, respektive teda to, co nakonec bylo analogem souřadnice v tom oscilátoru, je tady to fí, který vznikne prostě z toho psí tou furírovou transformací. To je ta amplituda té příslušné kosínové nebo sínové vlny. To je teď moje souřadnice. Takže pro rovinu by to bylo mnohem složitější. No, tak nebylo by to mnohem, bylo by to o něco složitější. Jo? Jako dělá se to ve 3D vždycky, prostě není s tím. To problém je spíš s tím, že třeba když dělám pole elektronů, že jo, tak samozřejmě ho dělám ve třírozměrném prostoru a ještě teda ve čtyřrozměrném časoprostoru, ale že teda to psí, co to udává, to není jednoduchá jako skalární funkce, ale je to čtyřkomponentní objekt, jo? Jako má to čtyři komponenty, je to bispinor takzvaný, jo? Takže prostě to, co se tam pak kvantuje, je složitější, že to už jsou matematické niance. No, ale zhruba začne, když už tam máme těch nekonečných poloh, tak nějak, jako, že tam jsou dvakrát víc nebo třikrát víc, tak to už takový ok. No, to už je. Takže začala tu rovinu si substituovat to tyče. No, to jsou jen tyče. Jako, no, to bych dělal kmity v rovině, hold bych tam měl x, y, tak to by šlo. No, membrána. No, to by mě tady strunaři zase. Ano. Já mám otázku takovou, která se týká toho příkladu s tím harmonickým oscilátorem. Když Max Planck tenkrát vysvětlal to učební těleso, tak použil ten harmonický oscilátor a přišel na... To byl asi první příklad ano, toho, v podstatě to bylo, ano, v podstatě to bylo. A tak se chci zeptat, jestli tady ty další harmonické oscilátory, které jste používal na vysvětlení dalších jevů, jestli byli motivovaný tím Planckem tenkrát to rozhodovat, nebo jestli to nějaká hlubší důvod, proč se to používá jako takový nástroj, jako nástroj toho kvantování. No, to je docela jako těžká otázka. Já myslím, že to úplně jistě nebylo motivované Planckem. Jako ono vlastně
oscilátor, že jo, on samotný oscilátor, tak jak jsem řekl, že to je nejdůležitější systém všech dob, namaloval jsem tam ten potenciál, tak on jako neexistuje, že jo, normálně v přírodě ho jako nemůžu udělat, ten oscilátor, jo, protože, ale velice často vlastně vím, že když mám nějaký systém, který má nějaký prostě potenciál, třeba takhle, jo, a teď já jsem někde tady v téhle oblasti, ten potenciál je velice složitý, ale v téhle oblasti se vždycky dá nahradit jako kvadratickou jámou. Takže vlastně ten oscilátor velmi často jako lokálně vystihuje velmi dobře to chování, prostě i jo, jako proto je možná tak jako důležitý. A přibližně tohle je i ten, by se dalo říct, ten mechanismus, jak on se dostává i do té teorie pole, kde tam leckdy je to složitější ještě, že jak jsem to tady namaloval, tak to není jako náhoda, takhle třeba funguje nějaký Higgsův mechanismus, že jo, že se prostě posunu do nějakého minima jiného toho jakéhosi potenciálu, že a všechno dělám lokálně kolem toho minima a ty excitace kolem toho minima, to jsou ty moje měřitelné částice, které dokážu měřit v experimentu, pokud žiju někde tady prostě v téhle oblasti zkrátka, pokud se ten systém vynachází někde blízko tohodle minima. Jo? Ve chvíli, když půjdu někam k velkému třesku, kde jsou strašně velké energie a kde to prostě jaksi populuju prostě všechny stavy tady, no tak už jaksi částice, které jsem si zavedl jako pomocí harmonického oscilátoru tady, to už nebudou ty správné částice pak, jako velmi zhruba řečeno. Jo? Ale já jako bych tak zůstal u tohohle, u téhle analogie, že ten oscilátor velmi často je prostě lokální přiblížení, který jako dobře funguje v okolí nějakého minima. Což neznamená, že v ní jako zůstaneme, to se prostě vezme jako první krok, že to je to první přiblížení, a pak se samozřejmě nějakýma technikama dělají vylepšení na to, že to je trošku jiný. To je celá perturbační teorie. No. Takže ta perturbační teorie se od té klasické teorie liší v tom, že ta klasická kvantová mechanika se dívá na tu realitu jakoby prismatem těch malých lokálních harmonických oscilátorů, když to ta perturbační teorie už uvažuje ty mezi stavy, no, tak se to dá chápat. No. Jo, prostě, ale to je spíš technická záležitost, jako, že prostě ten harmonický oscilátor je jednoduchý, dá se říct jako základní přiblížení a pak se to musí vylepšovat, aby to vycházelo správně, mm-hmm. Čím musí se tam dávat i další. No já bych spíš řekl, že jako vychází se od volných polí, kde jako idealizace, že mám prostě to pole elektronové, které jako s ničím by neinteragovalo, jako jo, odhlídnu od jakýchkoliv interakcí. A pak toto pole skutečně nakvantuju přesně pomocí těch oscilátorů. Tam ta matematická analogie je dokonalá a dostanu opravdu přesný oscilátory. A co to začne měnit, jsou ty interakce, že jo, který do toho ale už na základě tohohle jazyka dostanu. Prostě já začnu o tom mluvit jazykem těch kvant, těch excitací, což jsou ty jednotlivé částice a vyjadřuju právě perturbačníma technikama už ty různé interakce těchto částic, které jsou zavedené jako v té limitě toho volného pole, kdy s ničím neinteraguje. Tak nějak bych to řekl, jo. No, ale já to dělal taky tak, že ta perturbační teorie je vlastně takový numerický nástroj, jak to zvládnout, aby to souhlasilo s experimentem, a že to není moc elegantní z hlediska teoretického hledu, abych tak řekl. Dá se to tak brát, jako ty, myslím, ty potíže s těma nekonečnýma a tak, že to vlastně jako možná pro vás jako profesionály to možná asi není moc uspokojující, ne, to řešení. Jako, jak v kterém aspektu? No? Máte pravdu, že to má neuspokojící aspekty ve smyslu, že tam člověk musí vypořádat s nekonečnama, a že to prostě je matematicky obtížně definované a podobné věci. Ale jsou zase rysy té perturbační teorie, které mají krásné interpretace. Prostě, já se k tomu dostal na té poslední přednášce, možná trošičku prostě to, co se nazývá Feynmanovy diagramy a podobně, vlastně dává té teorie velkou intuici a má to přímočaré překlad do té perturbační teorie. Jo, či prostě jsou některé rysy, které jsou naopak v tom velmi uspokojící. Já teda Feynmanovy diagramy už budou příště, no, taky nějaké. Já jdu rychle. Já bych se jenom pokusil nějaký syntetičtější obrázek pro sebe. Chci se zeptat, cítíte nějaký rozpor mezi tím, že prostor je hmotný a mezi tím, že vlastně tady jak si s ním pracujeme, jakože je prázdný?
Čili jestliže bychom mohli nějakým způsobem prostě vyredukovat z těch rovnic to, že vlastně my jako hmotné objekty jsme nějakým způsobem povstali z nějakého základu, jakousi excitací, ale pak je samozřejmě otázka, jak to, že tady vlastně nějaké prázdno, které je průchozí. Tohle to je jako asi otázka už jako jdoucí prostě trochu hodně dopředu. Jo? Já na tohle neumím odpovědět. Samozřejmě my tady pracujeme jako s rovným časoprostorem, že jo? Protože vůbec neumíme to, co tady dělám, že jo? Tak tohle byla ještě úplně i nerelativistický popis, ale nějak jsem říkal, mával jsem rukama, že toto celé je vlastně pak dobré k tomu, když chci dělat relativistickou kvantovou mechaniku, ale tím mám na mysli jenom to, že do té kvantové mechaniky zapojím speciální relativitu. Jo, nic víc. My zatím, abych tam dostal zakřivení a fakt jako efekty hmoty, to nedokážem. Prostě v rámci kvantové mechaniky tohle zatím neumíme udělat. Jo? A Pavel se k tomu možná trošku dostane. Jo? Takže jako na tohle úplně neumím prostě odpovědět. Já jsem spíš přítelem toho jít od těch jednoduchých věcí, mít jako radost z toho, že fungují. Já si třeba rád zakomutuju, prostě spočítám si nějaký komutátor a když to vyjde, tak jsem jako rád jako a tak. Jo, a uspokojí mě to a říkám si, no tak tyhle ty veliký otázky, tak třeba na to taky jednou přijdem. Jo. Já jako komentář to ještě tady, ale co se tam ukazoval, je, že ve skutečnosti ani to prázdno v tom, v té teorii, která tady byla prezentována, není tak jednoduché. No, tam bylo řečené, že to pole lze vysvětlovat taky jako kvanta, to jako spoustu harmonických oscilátorů a vakuum, to, co bychom nazvali prázdné, bylo na spodku těch žebříků. Ano, tady to tady chci promítnout, tady tohle by bylo vakuum. Byla tam tady ta polovina, co jsme tak jako šoukali. A to něco vypovídá o tom, že i ten vakuový stav má jakousi netriviální strukturu. To je pravda. Jako, že jo, ta jedna polovina ještě ani není tak důležitá, ale je důležitý, jako, kde leží tohle, jestli je to tady, nebo nahoře, nebo kdekoliv, to je jedno, ale je tam takováhle struktura jakási. Jo, a to jsou ty kvantové fluktuace vákua, které fakt nejdou oddělit a možná mají fakt nějaký hodně netriviální důsledky. Že prostě to vakuum není čistě prázdné ve smyslu, jako, že by tam nebylo vůbec nic. Jo, je to prostě nejnižší energetický stav toho systému, který se chová jakože bez kvant těch částic, toho pole, ale jako má nějaké vlastnosti, které se v některých podmínkách můžou projevit. Jo, čili už tady se opravdu stává na to, že otázka, co je vakuum, je velice zajímavá. Můžu to podotknout, že to má přímo měřitelný účinky, jako jaká změnu v efektu. No, to je krásný. No. Já bych se zeptal, vy jste tady mluvil o tom atomu vodíku a počítala se tam ten Bohrův poloměr. A to jsme jako interpretovali na tom začátku tak, že ty elektrony jsou vlastně něco jako kuličky opravdu. Ale pak později jsme si řekli, že to žádné kuličky nejsou a že se to popisuje pomocí vlnové funkce. Mm-hmm. Ale přesto se ten Bohrův poloměr pořád v jistým smyslu používá, tak jestli je jako nějaká interpretace vzhledem k tým vlnovým funkcím. Ano, jo, je. To je krásný vlastně obor. Takhle, třeba Bohrův poloměr samozřejmě, když pak jdete dělat prostě kvantovou teorii vodíku jako základní, že v základních učebnicích řeší Schrödingerovu rovnici prostě pro tenhle ten potenciál, no tak už to všechno parametrizujete Bohrovým poloměrem a používáte ty veličiny, který Bohr zavedl, že jo. To jsou prostě vhodný. To určuje vhodnou škálu pro ten systém. Ale existuje tady prostě mnohem hlubší analogie, že to, co se tady buduje takhle, jo, když bych to teda možná posunul semhle, jo, když se podíváte na ten harmonický oscilátor, tak tenhle obraz jako není správný, když vlastně jste, když jste někde prostě u nízkých energií, jo? Ale nakonec se ukazuje, že čím jdete vejš v té energii, takže tohle to poskytuje jakousi semiklasickou aproximaci. Jo? A je jako velmi netriviální korespondence mezi různýma kvantovejma výsledkama a těma dle semiklasickýma získanýma v rámci té staré kvantové teorie. Já jsem jednou měl nějakou kdysi přednášku,
kde jsem právě o téhle staré kvantové teorii víc mluvil a říkal jsem, že to byl jako velmi plodný omyl jako v té historii, protože to otevřelo spoustu jako cest, které jsou do dneška používané. Ale jako není to prostě ta fundamentálně správná cesta, ale prostě ukazuje se, že nakonec nějaký trajektorie nebo semiklasický různý prostě veličiny dokážeme vidět i v těch vlnových funkcích. Jo? Já teď tady bohužel na to nemám žádný obrázek, ale například existují jako příklady, kdy máte jako systém, že máte jakoby, dejme tomu, potenciálovou jámu nějakého tvaru, jako já to tady namaluju třeba taklec. Mám takovouhle dvourozměrnou jako potenciálovou jámu, nekonečně hlubokou, s tím, že teda částice se může pohybovat jenom v této oblasti. Jak. A teď jako řeším, tady jako řeším Schrödingerovu rovnici v této oblasti a počítám vlnovou funkci teda. Jo? A teď jako některé ty vlnové funkce najednou začnou vykazovat jako lokalizaci podél nějakých čar a to jsou normálně trajektorie, oni jsou tam jako vidět trajektorie. Jo? Tak a jako celý to s tou, jakoby s tou semiklasickou kvantovou teorií dneska místo, jako řekl bych, že to, co bývalo stará kvantová teorie, tak dneska přešlo do takového rámce jako semiklasická kvantová teorie, tak je tam velice užitečný a tvoří to jako dost důmyslný jako celek. Jo? To se nedá, tak zase by to vyžadovalo samostatnou přednášku. Já se k některým těm semiklasickým aspektům kvantové mechaniky dostanu úplně v poslední přednášce, protože tam se budeme chtít jakoby dostat do toho klasického světa zpátky, tak o některých těchto věcech maličko budu mluvit, ale ne o těch biliardech teda zrovna nebo tak. Jo. Já myslím, že už pokročila hodně debat. Děkujeme za pozornost. Děkuju a omlouvám se.